Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě víte z našeho programu, dnešním hostem je předseda hnutí SPD, místopředseda poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, pan Tomio Okamura. Tomio, vítej opět od počase u nás ve studiu. Dobrý večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tak já bych začal asi tím nejdůležitějším, co se v poslední době událo, a to je prohlášení paní předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyen, která nám v podstatě chce nařídit, že budeme muset brát migranty, a znovu vyhrožují těmi pokutami. To znamená, že oni opakují neúspěšný Dublin 4, neúspěšný pakty o migraci, tak je teďka zkoušejí takhle dál. Jak to s tím vypadá a co proti tomu může Česká republika a státy V4 dělat, Tomio? Tak ta situace je taková, že dnes představila předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová reformu v uvozovkách migrační a azylové politiky. Je to takzvaný nový migrační pakt Evropské unie. A je to opravdu děsivá záležitost, protože předsedkyně Evropské komise nám sdělila, že každý z členských států Evropské unie musí přiložit ruku k dílu a převzít odpovědnost a že migrace je celoevropskou výzvou a proto musí svým dílem přispět celá Evropská unie a že země, které jsou migraci vystaveny, tím myslela Itálii, Španělsko, západní Evropu, tak musí být schopny se spolehnout na solidaritu států celé Evropské unie. Tou solidaritou právě je míněna takzvaná, je to už terminus technicus, děsivý termín, dobrovolná solidarita. Dobrovolně povinná teda. No, pochopitelně. A návrh Evropské unie spočívá v tom, že buď přijmeme to přerozdělení těch nelegálních afrických a arabských muslimských migrantů a Evropská unie nám za to zaplatí z našich peněz. Který ano, jistě. 10 000 euro na toho migranta, což samozřejmě vůbec nepokrývá náklady, které to náš stát bude, které by to náš stát stálo, protože u těchto migrantů oni neumí jazyk, je tam obrovská nezaměstnanost, sociální problémy samozřejmě a tak dále. Kriminalita a tak dále. A oni nám dali vlastně Evropská unie, dneska předsedkyně Evropské komise von der Leyenová nám dala nabídku všem státům Evropské unie, České republice. Že buď přijmeme migranty, tyhle nelegální migranty, který oni si sem natahali do Evropy a zaplatí nám za to z našich peněz 10 000 eur na migranta, nebo můžeme odmítnout ho tady usadit a zlegalizovat mu pobyt a na naše náklady ho musíme deportovat, jenže ho není kam deportovat, protože si vzpomeňte na toho afrického migranta nelegálního muslimského, který tady v loni znásilnil 15-letou školačku v Lukavci u Terezína, za bílého dne náhodnou školačku, která šla domů. A dodnes v podstatě, a vlastně i soud český letos konstatoval, že ho není kam vyhostit, protože se dodnes nepřiznal, z které je země. Jako jo, to znamená, návrh Evropské komise je, že buď teda v případě, že ty migranty, toho migranta nechceme vzít, tak stejně na naše náklady, na náklady České republiky ho musíme deportovat, vrátit do té země původu, není ale kam. A pakliže odmítneme kteroukoliv z těchto variant, tak nám hrozí z těchto dvou variant soud a pokuta. Jo? To znamená, není úniku. Není úniku. Toto je nový návrh dneska Evropské komise. A my říkáme, že jediným řešením je, a trvám na tom, že už je to dneska jediné řešení, je referendum o vystoupení z Evropské unie, vystoupení z Evropské unie, protože jestli nevystoupíme z Evropské unie, tak nás Evropská unie zničí touhletou migrací afrických, arabských migrantů, zničí nás islamizací, zničí taky ekonomiku naší, takzvaným zeleným údělem, zničí i naše rodiny, takzvanou genderovou politikou. A mimochodem, asi víte, mě už to snad ani nepřekvapilo, protože já vím, co předvádí pan premiér Babiš, že říká něco jiného, než dělá. Vláda si teďka zadala genderový audit.
teďka genderový audit za veřejné peníze, bude to dělat politická nezisková organizace Genders Studies. Tak jak to může být nezávislý audit, je to úplně jasné, když tahle ta neziskovka, Andrej Babiš jí zaplatil peníze, vláda hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM, aby na vládě udělala genderový audit, zdali mají genderově vyvážené pracovní vztahy a my to zaplatíme. A jak to může být nezávislý audit, když to dělají tihleti, kteří prosazují naopak tu zvrácenou genderovou ideologii, která vlastně staví muže a ženy proti sobě, rozvrací společnost, že rozvrací ty tradiční vztahy, rozvrací tradiční rodinu. Rozvrací v podstatě ta genderová ideologie, rozvrací rodiny, to je základ státu taky. Pochopitelně, takže to je děsivý, co se tady dneska děje. Já bych se chtěl vrátit k jedné zásadní otázce tam, jo. Pokud tohle to prohlásila paní Ursula von der Leyen, tak jakým způsobem to bude probíhat v tom Evropském parlamentu? Tak. Bude se taky o tom muset hlasovat ty premiéři a prezidenti s právem veta, anebo to je nařízení, které jde mimo jakýkoliv demokraticky zvolený aparát Evropské unie? Tak, tuhleto otázku už máme vyřešenou a zodpovězenou, protože já jsem včera, kvůli tomu, že už jsme ty informace měli včera, ano, v podstatě jako první, ještě než to dneska zveřejnilo se, tak jsem urgentně se domluvil s naším europoslancem Ivanem Davidem a navštívil jsem ho u něj v kanceláři europoslance, kterou má v Praze, a natočili jsme spolu video, které jsem koukal, že už má dneska na mém Facebooku 70 tisíc přehrání, protože... Já jsem ho viděl. No, protože samozřejmě občani jsou šokováni a zajímalo je to. A pan europoslanec, pan doktor David, náš europoslanec, právě přiblížil teď tu následující proceduru, kdy to skutečně bude probíhat hlasování v Evropském parlamentu. A bohužel, při znalosti poměru v Evropském parlamentu, pan doktor David jasně řekl, že si myslí, že to bude přijato v Evropském parlamentu, protože v podstatě kromě naší vlastenecké frakce Identita a demokracie, kde jsme společně s legou Matea Salviniho, s Národním sdružením Marine Le Pen, s Rakouskými svobodnými, další ty největší vlastenecké strany, jsme spolu v jedné frakci, za každou zemi jedna ta největší vlastenecká strana, tak v podstatě jsme v menšině. Jo, protože tam dneska tu největší sílu mají právě tyhle ty frakce typu Lidovci, kde je KDU, ČSL, STAN, TOP 09, Piráti, potom jsou to Zelení, kde jsou Piráti, pak je to frakce Renew, kde je Hnutí ANO, a kde je taky GUJ Frhoštát. No, takže to je zastánce migrace. A mě bude zajímat teda, protože v této frakci proevropské je i GUNGN, kde je jediná poslankyně za KSČF v Evropském parlamentu, paní Kornišná, já jsem zvědavý, jak bude hlasovat. To znamená, že toto bude probíhat pouze hlasování v Europarlamentu a nebude to probíhat v Evropské radě, kde teda zasedají a přijímají ty rozhodnutí Evropské komise, premiéři a předsedové, kde je právo veta právě, kde existuje právo veta zatím. No tak upřímně je to otázkou, protože to, co říká pan doktor David, tak o tom se bude hlasovat v Evropském parlamentu. Bude to vlastně návrh Evropské vlády, což je Evropská komise, že to je Evropská vláda. Ano. A ten návrh Evropské vlády, to znamená Evropské komise, v jejím čele je předsedkyně Evropské komise, Ursula von der Leyen, tak půjde k hlasování do Evropského parlamentu. Jo, takže toto je procedura, o které jasně víme, takže podle mě už by to do žádné Evropské rady ani nemělo. Ale uvidím, jak se to bude vyvíjet, protože je to úplně nová záležitost. A proto já jsem se dneska vyjádřil zcela jasně a koukal jsem, že SPD je jako vždy jediné v tomto. A je nám to úplně jasné, že jediným řešením je skutečně trvat na referendu vystoupení z Evropské unie, aby sami občané rozhodli o své budoucnosti ve své zemi. A já říkám, jako jestli máme tímhletím způsobem, jestli Evropská unie nám chce nařizovat, buď a nebo, ale prostě to, že se musíme v podstatě podvolit za každou cenu. Ano, v každé variantě se musíme podvolit. Ano. Za každou variantu, kterou nám nabídli, jsme trestáni. Každá z těch tří variant. Buď přijmeš, že jo, anebo nepřijmeš, ale na vlastní náklad deportuješ a nemáš kam, anebo bude soud a pokuta. Jo, to znamená, Evropská unie nám nedává už možnost se rozhodnout. Jo? To znamená, já říkám, vystoupit z Evropské unie, protože skutečně tady je zcela zřejmé, že je lepší být klidně, být prostě samostatnou suverénní zemí, ale není možný zničit naší zemí tím, že tady budeme mít prostě nelegální prostě Afričany, Araby, muslimy a podobně, když je tady prostě mít nechceme.
Jo. Nehledě na to, že oni počítali s tím, teď se vracím k tomu původnímu návrhu Dublin 4, tak kde ta Evropská komise počítala s tím, že do států, jako je Česká republika, by tam bylo určité procento, což dělalo u nás asi 120 tisíc migrantů. A když si představíme, co dělají takové množství těch migrantů v západních zemích, tak je to pro nás v podstatě likvidační. No, ale to tam je zmiňováno teďka v tom návrhu té Evropské komise. Je přeci zmiňováno, že to množství těch migrantů, co budou přerozdělovat do jednotlivých zemí, bude vycházet z jejich ekonomické situace. Z ekonomické situace, a takže oni to posoudí, a protože samozřejmě Česká republika není na tom ekonomicky tak špatně jako Itálie a Španělsko, nám naopak hrozí, že na to doplatíme zdaleka nejvíc, přestože máme jenom 10 milionů obyvatel. Já říkám, že je to úplně děsivý návrh. A já říkám, tohleto je prostě, je opravdu, já vám řeknu, že je lepší skutečně o něco schudnout, než aby nám tady pobíhali prostě afričtí arabští migranti, kterým ani nerozumíme, o čem mluví, ani nerozumíme, nevíme, odkud jsou. A oni se ani nechtějí integrovat, oni se nechtějí. No tak to vidíme v západní Evropě, že se nechtějí, jo. To znamená, je to opravdu okamžitě vystoupit z Evropské unie, ale jaké je tedy řešení? Ještě bych jednou větou, promiň, zmínil tu Kateřinu Konečnou. No tak, ty se ptáš, uvidíme, jak bude hlasovat. My přeci víme, jak jediná europoslankyně KSČM hlasovala v loni na jaře. V Evropském parlamentu byla ta rezoluce na podporu migrace z Afriky a Kateřina Konečná hlasovala pro podporu migrace z Afriky. Protože hlasoval ta její frakce, to UNGN. Ano, UNGN. Ano. To znamená, opravdu jako ta norma podporuje migraci, to je prostě neuvěřitelný. A možná teď pod tlakem, že bude simulovat a přestírat a bude třeba hlasovat jinak, ale to, když přirozeně hlasovala, to jsme tady viděli v loni na jaře, že ona to naopak podpořila tohle, co se tady děje. A já o tom nemluvím jen tak, protože právě ta rezoluce, která byla v loni na jaře o přijímání těch afrických a dalších migrantů, tak právě na základě této rezoluce připravila Evropská komise ten současný návrh. Pozor, to správně zmínil pan doktor Ivan David, náš europoslanec. A vzpomeňte, jak Kateřina Konečná se vymlouvala v loni před volbami do Evropského parlamentu, protože zjistila, že jí teče do bod, že je to jenom nezávazná rezoluce. Já jsem říkal, že to není nezávazná rezoluce, protože to, když právě Evropa, to je vlastně jako usnesení ve sněmovně. Jo? Tím vlastně dáváte mandát té vládě, v jakých mantinelech se má pohybovat. A Kateřina Konečná a všichni další čestí europoslanci, SPD nemělo tam tenkrát europoslance, protože my máme europoslance až od loňského května, že jo, kdy byly nové volby, a naši poslanci vždycky hlasují proti migraci, to víte, že jo, oba naši europoslanci, tak vlastně díky i kvůli tomu hlasování Kateřiny Konečné a všem těch hlasování těch europoslanců, co tam byli za ANO, že jo, a další, kteří podpořili tu migraci z Afriky, tak právě Evropská komise připravila teďka ten pakt, migrační pakt EU teďka, který dneska prezentovala předsedkyně Evropské komise. A teď vlastně z toho to vychází, takže ona je přímo, ta Kateřina Konečná je přímo spolupachatelem vlastně týhletý šikany teďka. A je to KSČM, je to jediná europoslanec za KSČM, tak já opravdu, je to prostě šílený ten přístup, který má KSČM v tomhle tom. Já s tím prostě nemůžu souhlasit, protože já jsem zásadně proti týhletý migraci. A ještě na závěr, co je tím řešením? No, protože často, ty víš, i tobě to píšou lidi, posluchači říkají, pojďme udělat demonstraci, pojďme do ulic, pojďme udělat referendum. Vážení, to nejbližší referendum v uvozovkách, ta nejbližší demonstrace je přeci před námi 2. a 3. října. Je to příští týden. Příští týden, pátek, sobotu, a jsou to volby. Ano. Jsou to krajské a senátní volby. Prosím, nebojte se přijít k volbám. Je to hygienicky zabezpečeno. Jo? A pojďte, musíme jasně přijít k volbám a jasně ukázat, co si o tomhle to myslíme. A prosím o podporu SPD, vemte spolu příbuzné známé, protože tohle tady už každý den je pozdě. Pojďte k těm krajským volbám, senátním, dejme jasně najevo, tady už se nejedná o zastupitelstva krajů, tady se jedná o jasný signál vládě hnutí ANO, ČSSD, KSČM, jako aby se takhle nechovali. U senátních voleb je velmi důležité, aby lidi, kteří mají vlastenecké cítění, šli a volili vlastenecké kandidáty, tedy ze stran, které jsou opravdu vlastenecké, a ve sněmově je jenom jedna strana, to je SPD. A
Já jsem četl dneska jenom takový názor jedné paní, já nenávidím Senát, odsuzuju od samého začátku Senát, tak proto nepůjdu k volbám. A já jsem ji odepisoval právě proto, že vám podobní lidé, kteří odsuzujete Senát, stejně jako já od samého počátku, a nejdete k volbám a nevolíte ty senátory, které by jsme volit měli, aby se mohl ten Senát sám sebe rozpustit. No tak jasně. Jinak to nepůjde, budeme ho tady mít pořád. Jasně, protože jsou v podstatě jenom tři varianty, jak zrušit Senát. SPD prosazuje zrušení Senátu jako jiná strana. My chceme zrušit Senát, místo Senátu dát tu ústavní pojistku zákon o referendu. A my chceme snížit počet poslanců na 81, na vlastně to je ten počet tradičních okresů, takže bychom ušetřili a... Poslanecké sněmovně 81. Ano, my chceme snížit počet poslanců na 81, měli jsme to v programu i před volbami, a zrušit Senát a místo Senátu dát jako ten třetí pilíř, protože je to sněmovna, prezident a místo Senátu dát zákon o referendu. Kde by bylo samozřejmě, v žádném případě, to jsou ti, jak vždycky pomlouvají zákon o referendu, ti odpůrci, ti rádoby demokrati, to kvorum je nastaveno tak, že se nehlasuje pořád o něčem, hlasuje se jenom o zásadních věcech, právě třeba tohleto, aby se občané mohli vyjádřit a jinak je ta pojistka je sněmovna, prezident, protože dneska Senát není žádnou pojistkou, protože ho stejně kdykoliv může sněmovna přehlasovat, že jo, podle ústavy. Kromě ústavního zákona. Ale navíc, Tomio, ty jsi v politice dlouho. Zajímáš se o politiku od samého začátku, 90. let. Jestli pak si pamatuješ, že by někdy Senát musel zastupovat jako pojistka, když se rozpustila sněmovna. Ani jednou. Tady máme ještě legislativní a legitimní další institut, a to je úřednická jmenovaná vláda prezidentem. Přesně, tak přesně. Na co Senát? Senát není vůbec potřeba, nicméně, abych navázal na to, co jsi říkal. Proč SPD kandiduje do Senátu? No, protože za A, abychom mohli prosadit zákon o referendu, ano, tak potřebujeme Senát, ano, protože je to ústavní změna. Přesně tak. A musí to projít i Senátem. To znamená, my potřebujeme nutně nějaké senátory, abychom prosadili zákon o referendu, protože dneska je to složení Senátu takové, že tam není ani jeden senátor, který by souhlasil se zákonem o referendu. Je. Takže jo, Jarda Doubrava. Jarda Doubrava, ale ten je úplně sám tam, že jo? Úplně sám. Jo, a úplně sám a ještě v podstatě on kandidoval za neparlamentní stranu. Ano, že jo? Ano, jo, za Severo Čechy. No, takže v podstatě ani nemá žádnou tam oporu, s kterou by mohl spolupracovat třeba šířej, což u SPD je výhoda, že my jsme etablovaní v parlamentu, takže může se opřít náš senátor i o ten servis a o ty informace a všechno. A i o naše právní oddělení prostě, takže opravdu my chrlíme ty zákony, že jo, a tak dále. Ale, takže jednou věcí, jak zrušit Senát, je samozřejmě, že senátoři sami musí hlasovat pro své zrušení, nebo musí hlasovat pro zákon o referendu a tím pádem se to občané můžou vymoci. A to si myslím, že je ideální a reálná cesta. Samozřejmě, ale proto potřebujeme senátory, aby jsme mohli vůbec zrušit Senát, že jo. Jinak, aby se vůbec protašil ten ústavní zákon o referendu. No jasně, protože když nebude mít SPD senátora, že jo, nebo senátory, tak nemůžeme ani prosadit zákon o referendu. Takže je nutné mít ty senátory, přestože chceme zrušit Senát, že jinak opak nikdy nezrušíme, ani nebude zákon o referendu. A poslední variantou je, tak o té mluví prezident Zeman, nicméně vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM se toho bojí a nechtějí to udělat je, že on je totiž jeden ze zásadních zákonů, těch je víc, ale jeden ze zásadních zákonů, o kterém hlasuje jenom sněmovna. A nikoliv Senát. A je to zákon o rozpočtu České republiky. Vyhladově Senát. Ano, a samozřejmě, ty se tady úplně šťastně směješ, se ti to líbí, ale je to přesně ono, protože kdyby se do té kapitoly Senát dala nula, tak vlastně Senát od ní nehlasuje. Hlasuje o tom jenom sněmovna. Takže Senát sice nezrušíme, ale protože bude mít nulový rozpočet, tak samozřejmě už by to dělal jenom ten, kdo by to chtěl dělat i zadarmo. Ano, ale my bychom mu neodebrali ten mandát nikdo. Ne, jistě. Jo, protože oni by se ho rádi vzdávali sami. No, takže co si budem povídat. Je to jako, já když jsem to četl od pana prezidenta, tak se mi to strašně líbilo. No tak a jako pochopitelně. Ale jo, jako jestli ta sněmovna by k tomuto mohla taky v tomto složení vůbec no tak dostat. Museli bychom být ve vládě my jako SPD, tak, protože jak KSČM, tak ČSSD, tak hnutí ANO se toho bojí. Bojí se udělat ten krok. Teď mi řekni tomu jednu věc. Já jsem dneska četl pozorně, protože jsem věděl, že tady budeme si spolu povídat, tak jsem dneska přes den pozorně pročítal mainstream. Všude na celém mainstreamu se psalo jedno a totéž donekonečna pořád dokola. Koronavirus, výměna ministra
Vojtěcha za Primulu, ale o tom, co se dělo a co je pro nás mnohem důležitější, já bych řekl, že životně důležité, co se dělo v Evropské komisi, o tom jsem tam nečetl ani řádku. No tak já jsem to teda viděl někde na jednom serveru nějaký článek, byl to nějaký mainstreamovější server, teď už nevím, kde to přesně bylo. Do těch, co jsem se díval já, do těch hlavních, tak jsem to viděl. Ale prostě někam to, rozhodně z toho nebylo to hlavní téma. Ano. Nicméně dneska za mnou byla ta televize Nová, podle mých informací už ta reportáž proběhla teď v hlavních zprávách, kde na to ta Nova alespoň trošku upozornila. Což je jako zajímavý, že třeba Česká televize za mnou nebyla a že jsme se k tomu nemohli vyjádřit. Nicméně zase nechci teda jakoby odlákávat posluchače Svobodného rádia, což určitě neodlákám, ale za chvíli se bude vysílat, vlastně to už bude skoro po pořadu tady, ve 21.30 začíná se mnou Arena na televizi Barrandov, je předtočená, protože jsem říkal, jasně, že jsem tady ve Svobodném rádiu. A Svobodné rádio mám rád a je pro mě důležité, takže jsme přetočili před chvílí Arénu na televizi Barrandov a tam taky to podrobněji rozebíráme ve 21.30 dneska. V té Aréně jsem hostem jenom já, je to jenom já a Mirek Soukup se mě ptá, takže tam on se taky na to dost ptal a taky jsem to přiblížil, co se tady teďka děje a co hrozí, takže aspoň on dal prostor, na to teda musím poděkovat. Přestože vím, že na ní mají posluchači Svobodného rádia různé názory, ale já jsem ho požádal před pořadem, že scénář byl původně jiný, že je to dneska horká aktualita a protože Česká televize se mě na to nezeptá a prostě ani Radiožurnál nevolá Český rozhlas, protože naopak, já jsem slyšel zprávy na Radiožurnálu v 16 hodin, že jsme jeli zrovna autem, tak to měl kolega puštěný v autě a já jsem říkal, a oni vynechali tu informaci, že ta předsedkyně Evropské komise říkala, že nám může ty migranty vnutit. Ano. Ona to vynechal to Radiožurnál ve zprávách, podívejte se, jak oni manipulujou. To znamená, podle mých informací si ovšem tohoto způsobu zpravodajství dneska všiml jeden z radních Českého rozhlasu a podle mých informací se to bude příští den na radě řešit tyhle ty manipulace, ale že Český rozhlasu, protože oni vlastně manipulujou tu veřejnost a nechtějí vlastně vůbec ukázat na ty fakta o Evropské unii, jakým způsobem oni diktátorci k nám přistupují, ale zpátky. Ještě dovolíš jednu malou připomínku, já jsem dneska četl na Reuters, že se nějaký redaktor Reuters ptal paní Ursuly von der Leyen, proč prosazuje tohleto nucené umístění migrantů, tam se jednalo především o státy V4, takže jinde jsou, a jaký má k tomu důvod, jaký k tomu má pouvoir, a ona prosím, a tam to bylo napsané, řekla, protože jsem se tak rozhodla. To znamená, že ona je nikým nevolená, mimochodem, ano. A poradil jí to známý pan Timmermans, který v podstatě je takovou šedou eminencí protievropskou. A druhá věc, co se těch si... No ne, on je prounijní, ale protievropský, přesně. On je prounijní, proevropský, protinárodní. Tak no, tak. On právě není proevropský, to já s oblibou říkám. A že ty zastánci Evropské unie se snaží totiž manipulovat nás tím, jako veřejnost tím, že říkají, že kdo je pro Evropskou unii, tak je proevropský. A kdo je proti Evropské unii, že je protievropský. Jenže on je to přesně naopak. Protože kdo je pro unijní, tak přeci je protievropský. To je přeci protiklad. Přeci kdo chce skutečně bezpečnou a prosperující Evropu, tak přeci nemůže chtít tuhle tu migrační politiku Evropské unie. Vždyť to je logický. Proto naopak, ten, kdo je pro unijní, tak je protievropský a naopak my vlastenci jsme naopak proevropští a milujeme Evropu, protože chceme tu bezpečnou Evropu. Taková, jaká byla dřív. My chceme tu co nejužší spolupráci suverénní svobodných zemí. Já mám rád jak Matea Salviniho, mojeho kamaráda, tak moji kamarádku Marine Le Pen. K tomu nepotřebujeme diktát Bruselu, aby jsme spolupracovali, aby jsme spolu vystupovali na pódiu, kolikrát jsme vystoupili. Spolupracujeme, voláme si, připravujeme strategii v Evropském parlamentu, že jo? My jsme teda jako opoziční frakce, že jo? Protože oni se tam všichni ty eurohujeři domluvili, ale pracujeme na tom a děláme, co můžeme, takže prostě takhle to je a já teda musím říct, že opravdu je potřeba teďka přijít k volbám a ukázat, co si o tom myslíme, protože to je katastrofa. Ještě jednu poznámku, zároveň to je otázka pro tebe, co tomu říkáš. Já jsem dneska četl, a dokonce na mainstreamu, že jak to vypadá, tak Velká Británie
odejde nebo ukončí veškeré ty rozhovory bez, s Evropskou komisí a bez dohody. A jasně. Už dříve Boris Johnson, premiér Velké Británie, prohlásil, že pokud se nedohodnou rozumně, takže Velká Británie nebude Evropské unii platit žádné peníze. Takzvaný tvrdý Brexit. A dneska jsem četl, že oni se nedohodnou. To je pro všechny ty škarohlídky, to je moje otázka, jestli to tak je, kteří říkají, no teďka, když nás tak Babiš zadlužil do roku 58, tak my ani nemůžeme vystoupit. Můžeme a vykašleme se na to jejich placení. Oni nám vyhlásejí válku, kdybychom vystoupili a řekli, nebudeme vám žádný peníze platit. Tak, to jsou vynikající dva dotazy, které je potřeba si samozřejmě vysvětlit a rád je tady vysvětlím. Takže, za prvé, přesně se ukázalo, že bylo lží, nepravdou, to tvrzení vlastně eurohujerů, že když vystoupí Velká Británie, že to Velkou Británii poškodí. Není to protože pravda. Se přesně ukázal pravý opak, ano. Že jediný, kdo má finanční problémy a škemrá o peníze, je Evropská unie. Proto vydává ty dluhopisy, proto nás proti vůli SPD, Andrej Babiš a hnutí, vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM, vlastně kývli na to před měsícem na tom summitu, kývli na to, že Česká republika ručí za ty evropské dluhopisy, z nichž téměř půlka peněz půjde Itálii a Španělsku a my budeme garantovat mnohem vyšší životní úroveň, vyšší důchody a platy za naše ručení, než my máme, budeme garantovat Španělsku a Itálii. No tak já opravdu s touhletou politikou hnutí ANO, ČSSD a KSČM nemůžu souhlasit. To prostě je antičeská politika. A proti, já jsem tam Moravák, takže antičeská, antimoravská, antislezská. Ale antičesko-republiková. Ano. A to je proti našim zájmům. A teďka právě je ten problém, že teď jsem teda ztratil ten dotaz ještě jedno. No, jsem se ptal o to, že eurohujeři říkali, že se zničí. Jo, tak ano. A že Brexit šel a že se nedohodnou. Takže u Británie se ukázalo, že a Británie neškemrá. Jo, Británie neškemrá. A navíc Libra velmi posílila. Tak, jo. A ten, kdo má ty problémy, tak je naopak Evropská unie. A teďka k tomu k té tvý otázce. Tvrdý Brexit. No, ono totiž pro člověka, který neví, co to znamená tvrdý Brexit, tak to zní vlastně hrozivě. No pozor, ale ten tvrdý Brexit naopak je pozitivní slovo. No jistě, pozor, ten, kdo se neorientuje, tak si řekne, tvrdý Brexit, to jsou nějaký problémy. Ne, to si tady vysvětleme. Tvrdý Brexit, naopak, Velká Británie si velice dobře vyhodnotila, že vlastně ona se vůbec z té Evropské unie nemusí doprošovat totiž. Protože Evropská unie začala být během těch necelých dvou let od toho, kdy Velká Británie vystoupila, už v takových problémech, že vlastně ten, kdo tam stojí s prosíkem, například německé automobilky a německý průmysl, stojí s prosíkem před dveřmi Velké Británie, protože potřebují nutně odbyt, takže německé automobilky jsou úplně zoufalí. Potřebují, aby se německé auta prodávaly Británii a Velká Británie se usmívá. Helejte, teď jako vy se nechcete dohodnout, vy si kladete podmínky. A Evropská unie i Německo se dostává do velkých trablí, protože Velká Británie v podstatě se nedoprošuje. Ona čeká, protože oni si mezi tím uzavřeli dohody s Američanem a uzavírají, s bývalými se státy Commonwealthu, což jsou všechny ty státy, ty Austrálie, Nový Zélandy a všechny ty jejich bývalé kolonie. Další zajímavý fakt. No, Indie, že jo, a podobně. Ruská federace. Ano, samozřejmě. Oni začali obchodovat ve velkém s ano. Ruskou federací. No, a teďka se a s Čínou. Přesně. A zjistilo se, že Evropská unie nikdo nepotřebuje vlastně. Jo, a Evropská unie je teďka v zoufalé situaci, proto vlastně Británie říká, no tak vidíte, ono už je říjen, bude listopad, prosinec. Dobře, my se klidně s váma žádný dohody nebudeme, když vy si diktujete, Evropská unie si klade pořád Británii nějaké podmínky, no a Británie vyhodnotila, že vlastně Evropskou unii nepotřebuje, že stejně se ty jednotlivé země Evropské unie a ta Evropská unie bude muset s Británií dohodnout. A Británie se mezi tím už obrátila na jiné a mnohem větší trhy a jsou úplně v pohodě. To znamená, to je výsledek Brexitu, takže Británie tady neškemrá o nějaké dluhopisy. Že jo, naopak jsou rádi, že už si dělají vlastní migrační politiku. Teď si vemte, kdyby tady Ursula von der Leyenová říkala Británii, musíte přijmout ty migranty, jako, a když ne, tak budete platit pokuty a soudy.
oni se nám úplně už smějí. Oni se smějou jako prostě ty Evropské unie, jak je to nenormální svět tady, jo. A no takže to je bohužel dneska ta situace, takže znovu upozorňuji, že Evropská unie se prostě rozpadne dřív nebo později. To už je i po tom dnešním prohlášení dochází na moje slova, jako ten, kdo je prounijní, tak prostě být prounijní a protimigrační je protiklad. To je nesmysl. Protože Evropská unie rovná se migrace. A vidíte, že jsem měl pravdu, když jsem to tady říkal uplynulé dva roky. To je rovnítko, protože Evropská unie je globalistický projekt. Jejich cílem je udělat to obrovský stádo té promíchané mase, promíchaná masa lidí, sužovaná vlastními problémy, de které nereptají. Naplnění Kalergiho plánu. Velký, přesně, velký trh, kde nadnárodní korporace to rejžujou. Když jste sužovaný vzájemnýma problémama, tak nereptáte. Ale každý člověk musí kakat, čůrat, jíst, pít, oblíkat se a mít teplo. Takže spotřeba nadnárodní korporací se točí prostě a všichni zužovaný problémem. A je to zrůdný plán. Že tyhle ty plány v historii, jak víme, vždycky skončily válkou. Jo? Napoleon, Hitler, bývalý sovětský blok, římské impérium. Všechno vždycky skončilo finálně válkou. A ono, kdyby ještě jako, dělal Egyptská říše a tak dále. Jasně, vždycky to skončilo. Protože čím víc národů, vždycky se jednou za století nebo v uvozovkách jednou za století se objeví nějaký člověk nebo lidi, kteří chtějí ovládat co nejvíc zbytku lidstva. Mm-hmm. Jo? A pořád vlastně začnou okupovat další národy. A samozřejmě, protože každý národ má jinou historii a jinou sociálně ekonomickou situaci, tak zase ty potřeby každého národa jsou jiný, že jo? Takže se to teďka začne vymykat z ruky, protože ty národy se začnou ozývat, protože každý má jiný potřeby. A vždycky odpověď těch diktátorů bývá, těch globalistů, přišroubovat nebo přitahovat šrouby. Přitahovat šrouby, ja. Takže samozřejmě ty národy se začnou bouřit a vždycky vznikla z toho revoluce nebo válka. Jo? A vždycky to skončilo špatně. A já na to upozorňuji, když se opakuje historie. Odejdeme z Evropské unie, dokud je čas, stejně se rozpadne, ale bude to bolestivý a bude to mít těžký následek. Než se rozpadne, tak můžeme být těmi migranty tady tak zničení, jako je západní Ale nejenom Evropa. Migranty, ekonomicky, a protože ekonomicky, se podívejte na zelený úděl třeba. Ty se úplně zbláznili se úplně v té Evropské unii. Jako, viď, to je úplně, my teďka přesně z těch peněz, to už jsme tady rozebírali, to, jak Andrej Babiš nás tady namontoval do toho, že až do roku 2050 se budeme splácet ty evropské dluhopisy Česká republika. Ručíme tady za úvěry mnohem bohatším zemím, kterým už nikdo nechce půjčit mimochodem, že jo? Protože krachujou, ale mají tam mnohem vyšší důchody a platy, než my v České republice, v Itálii, ve Španělsku, ale i v Řecku mimochodem. V Řecku, ano. Tak v podstatě tady je problém, že značná část těch peněz přeci nemají, že tady dostaneme nějaké peníze. To je určeno, že to mají na zelený úděl, to znamená budování dobíjecích stanic, když tady nikdo nemá ani elektromobily. Že jako jo. Další prostě podpora solárních baronů, taky solárních elektráren. Teď to naopak chceme zrušit přeci, to je šílený úplně. Jo, to jsou tady ty korupční kauzy, že zatím jsou různí politici a tak dále, takže... Je to úplně šílený a opravdu vemte ty lidi k volbám, prosím vás, teď je šance za nějaký 10 dní. Spoustu z vás mi prosím píše, proč nesvoláte lidi do ulic. No tak když jsou teďka za prvé omezení, tak jak to můžeme svolat, že jo? A za druhý, proč teďka svolávat lidi do ulice, když jsou volby 2. a 3. října? To je přeci referendum a naše demonstrace teďka, fůzovka referendum. A jestli teda ti, co jestli teda jako nejsme schopni přijít k volbám a dát to jasně najevo, tak jak to máme měnit potom, my potřebujeme ten mandát. Takže jsem vás chtěl poprosit. Jitko, vám. Ano, ano. Druhé téma, o které tady se hodně hovoří, a to je prohlášení o tom nouzovém stavu pana Hamáčka a lidi, aspoň naše posluchače, kteří mi píší neskutečně množství mailů. Já jsem to potom posílal paní asistence, co mi posílali lidi. Tak to je právě je tam postrašilo to, že má být omezeno vlastnické právo, právo na osobní svobodu, na osobnostní právo a tak dále. A já jsem žil v domnění, že zrušit nezadatelné vlastnické právo, které je uzákoněné a podepsané a ratifikované všemi státy, myslím, civilizovanými státy světa v chartě lidských práv a svobod, tak to je právo, nezadatelné právo na osobní vlastnictví. A oni teď chtějí porušit nedotknutelnost osobního vlastnictví, nedotknutelnost osobnosti
A další věci, pan Hamáček to tam dává. Jak to vysvětlovat tohleto? Jedná se, pokud já jsem si pamatoval, tak zrušit právo na soukromí a na vlastnictví nemovitostí třeba jakékoliv je za válečného stavu, ale tohleto není válečný stav. Tak jak to vlastně pan Hamáček vysvětloval? A ona to je návrh ústavního zákona tohleto? Ano, ano. Tak, já to trošku vysvětlím. Vysvětli, protože to lidi hodně zajímá. Jsem strašně rád za tenhle ten dotaz, protože mi to píšete posledních 14 dní či týdny. Spoustu z vás mi to píšete na mě Facebook. Taky. A píšete mi, dokonce mi někteří i naši příznivci a lidé, nebo co mi lidé píšou, říkají, proč se k tomu už nevyjádřím ve videu. Proč jsem to neokomentoval? No já se přiznám, já jsem to neokomentoval z toho důvodu, protože je to tak, řekl bych, komplikovaná problematika, které se vyznám, takže to všechno vysvětlím, jako podrobně, a budete spokojeni, protože vám přesně řeknu, jak to je. A protože já bych se asi upsal ten status, to bych musel psát asi 2 hodiny, aby tam každá věta musí sedět, jo. A jsem rád, že se mě na to ptáš. Takže já jsem členem ve sněmovně právě Komise pro ústavu za SPD, protože právě mám na starosti ty referendum a přijímám odvolatelnost politiků. Všechny tyhle ty ústavní návrhy prochází právě mýma rukama za SPD, protože si to chci velmi pohlídat. Protože jasný, SPD je strana, která naopak na tuhletu změny ústavy i z našeho pohledu chceme i my měnit ústavu, že jo? To je zákon o referendum například, nebo odvolatelnost politiků, zrušení senátu, to jsou všechno ústavní zákony. Zákon, takže pojďme si říct, jak je to ve skutečnosti. Předem vám můžu říct, že hnutí SPD nesouhlasí s tímhletím návrhem toho ústavní změny ústavy, kterou navrhuje Jan Hamáček z ČSSD. A to je velice důležitý, že to takhle jasně říkáš. No jasně, ale já vám řeknu hlavně proč. Protože já si myslím, že ten zákon je kulantně řečeno nadbytečný. Protože pan Hamáček z ČSSD, typicky ČSSD, místo aby řešilo prostě věci jednoduše, a na základě stávající dostačující legislativy, tak si všimněte, jaký on má vždycky megalomanský choutky. Že vždycky chce někoho ovládat, všechno řídit, jo, a nejlépe řídit životy všech. To se ukázalo letos v srpnu, připomenu, jak ministr Hamáček, předseda ČSSD, řekl, no, že ti lidi, kteří budou v karanténě, že by vlastně neměli jít volit. Teďka v těch krajských volbách, které jsou příští týden. Vzpomeňte, jak my jsme se úplně SPD, jo, to jsme dostali prostory v České televizi, kdy jsem se důrazně ohradil a řekl jsem panu ministrovi Hamáčkovi a zkázal jsem mu, pane ministře vnitra, vy tady nejste od toho, abyste omezoval lidem volby. Vy jste od toho ministra, abyste vymyslel, jak lidem umožnit jít volit. Ne říkat, že jim neumožníte volit. I v této situaci. No jasně, jasně. A jak ale on už ten Hamáček je od začátku toho ČSSD nastavený tak, aby omezovalo ty práva. Místo, aby řekl, hele, tak tady teda jsme vymysleli nějaké opatření, si řeknou vláda, my jsme opozice, tak bychom měli nějak ještě umožnit lidem volit. Tady vidíte ten způsob toho uvažování. A protože se Hamáček dostal pod tlak veřejný, ale klse, protože se proti tomu ohradilo i víc lidí, asi mu taky napsali, jako i naši voliči. Tak hned to vrátil po týhletom tlaku od SPD a začal vymýšlet ten zákon, jak teda umožit lidem volit. My jsme u té tvorby zákona byli, my jsme to velmi připomínkovali, my jsme to právě navrhovali a už jsme to prosadili v srpnu společně s ostatními stranami, že už se proti Hamáčkovi přidali ostatní strany, protože se vylekali další, že by se omezovali volby, protože to je úplně nebezpečný návrh. A už prošlo to, že vlastně budou moci z toho automobilu, že stáhnete okýnko a volit takhle. Takže už se vymysleli ty metody jak, a je to práce SPD a prostě... Bude se muset v rouškách, jenom to připomínám, no, rozestupí po několika jenom... Jasně, a já vím, že někdo řekne, proč v rouškách takhle. Za A, SPD není ve vládě, takže my toho rozhoduje vláda. Až budeme ve vládě, tak to budeme rozhodovat. A byla rozhodnout rouška? Ale hlavně... Prioritou bylo, aby lidi mohli jít volit. Jako ano. Teďka tady, jo, aby jsme se mohli dostavit volbám. To přeci SPďák chce, že jsme pro demokracii, že jo. Upírat nám volební právo, to si myslím, že se musí dotknout úplně každého SPďáka vrcholně, že jo. Protože my chceme demokracii a co největší. Tak. A teďka právě Hamáček přišel s dalším návrhem, jo, který už tady prostě říkal na začátku léta. No, že bych chtěl vlastně změnu ústavy, že dneska je v ústavě pouze nouzový stav, jo. A že on by chtěl vlastně ještě udělat nový typ vlastně stavu a že by chtěl dát do ústavy nově stav nebezpečí. Ano. A dneska stav nebezpečí už existuje, ale dneska ten stav nebezpečí můžou vyhlašovat vlastně hejtmani. Hejtmani, kraje. Tak. Jo? Ano. A já myslím, že to je úplně dostačující.
Protože vlastně, když v nějakém kraji jsou povodně, anebo, nevím, jo, může tam něco vzniknout, nějaká živelná katastrofa, tak prostě ten hejtman spolu prostě s tou krajskou koalicí se na to podívají, helejte, tak třeba teďka v té dané vesnici, protože jsou povodně, anebo jak tam byly ty výbuchy v těch muničních skladech na Zlínsku, typicky tam to vyhlásili, ten stav nebezpečí, jestli si pamatujete, protože tam bouchalo všude kolem a oni vlastně to jim, ten zákon, to není ústavní zákon, to je už dneska dávno platný zákon, který umožňuje hejtmanům vlastně a tomu krajskému vedení vyhlásit stav nebezpečí, tak jim umožnil třeba uzavřít silnice kolem těch Vrbětic, jestli si pamatujete u Slavičína, a uzavřít vlastně i ty silnice, aby tam neprojížděli lidi, protože by se mohli dostat prostě... Kompletně na základě tohoto zákona přesně. Oni ty Vrbětice uzavřeli neprodyšně. Tam mohli jenom ty, co tam byli. Tak. A na základě toho zákona tam mohli taky poslat prostě policii, aby hlídala ty přístupové silnice, aby třeba ty občani se nezranili, protože tam něco boukne v blízkosti nich. Tak. A Hamáček se vám nepochopitelně tuhle tu pravomoci chce osvojit, on zase, jako na státní úrovni, a chce ten stav nebezpečí mimo toho nouzového stavu, který už je, a to jsme zažili na jaře, ten nouzový stav, tak zcela nepochopitelně chce dávat nově ten stav nebezpečí taky do ústavy. Ale, a v okamžiku, že on to dá do ústavy, tak to může vyhlásit tím pádem vláda a ministr a nejenom už ti hejtmani. To je ten rozdíl. Jo? Proto Hamáček chce si osvojit další pravomoci jako vládat lidi. Jako jo? Přestože dneska vlastně je plně dostačující, když ti hejtmani přeci na místě vidí, že nějaký lokální problém. Jenomže to ti hejtmani vyhlásí na svém regionu, když to pan Hamáček by to vyhlasoval na celou republiku. Tak a samozřejmě teď se musí každý občan, který se o to hlouběji zajímá, tak se ptát, počkejte, jak je teda rozdíl mezi nouzovým stavem a stavem nebezpečí. Proč se to teda dává do ústavy, chce dávat ještě stav nebezpečí. No tak tam není rozdíl v podstatě žádný. Rozdíl je v podstatě jenom v tom, že takzvaný stav nebezpečí můžou vyhlásit i kraje. A stav, nouzový stav vyhlašuje se celorepublikově, což má logiku, jo, ta stávající legislativa, nikoliv ta, co navrhuje pan Hamáček, z mého pohledu nadbytečně, protože logicky nouzový stav, je to pojmenovaný nouzový stav, terminus technicus, no tak když něco zasáhne celou Českou republiku. A stav nebezpečí, ten v ústavě není, protože je to lokální, tak já nechápu, proč ještě druhý typ nějakého stavu, musí pan Hamáček dávat do ústavy, aby sám to tady ještě ovládala ta vláda a omezovala nám svobody. To jsme mluvili všeobecně, ale teď mě zajímalo především to omezení vlastnického práva. Tak, toho se lidi nejvíc bojejí. Tak. A osobnostního. Tak, no takže já jsem už od začátku říkal, že my s tím nesouhlasíme. Znova to zdůrazňuji, protože ten návrh pana ministra Hamáčka z ČSSD prostě považuji za nadbytečný. Jo? A nevidím v tom skutečně nic jiného, než snahu ovládat lidi a omezovat jejich ústavní práva. Musím to tady říct. A takhle jsem se vyjádřil přesně na komisi pro ústavu. Mimochodem, to není ještě je tam jedno velké nebezpečí. Já jsem ti to říkal do telefonu, dneska k tomu se hnedka dostaneme. Co on to všechno vymýšlí za obděsí věci. Tak. A teďka, on v podstatě tady navrhuje, že ten stav nebezpečí, který dneska můžou vyhlašovat jenom kraje, to jsou ty lokální omezení, dával jsem tady konkrétní příklad, třeba ty Vrbětice, jak tam vybuchováte muniční zkaz, tak aby vlastně, stejně jako v případě nouzového stavu, mohli omezovat vlastnická práva. No, to omezení vlastnických práv nicméně podle toho výkladu, který máme, není, že vám budou zabavovat nemovitost, to jsem chtěl zdůraznit. Omezení vlastnického práva je myšleno v rámci třeba i toho stávajícího nouzového stavu, který už v ústavě je, že třeba vám můžou přikázat, že vám zavřou restauraci. Jo, protože že vám zavřou obchod. Jo, takže, anebo že třeba jako vám omezí vlastnický právo, třeba vlastníte nějakou třeba komunikaci, ale ona je zrovna i potřeba použít třeba pro něco, jo. Takže není to, že se bude zabavovat majetek, jo. Aspoň u toho nouzového stavu to tak je. Yes. A to by, myslím, bylo úplně už vrchol, jo. Já přednášel o jinou věc, jo. V 50. letech, bylo to potom zrušeno, tak omezení vlastnického práva se vztahovalo i na to, že v době výjimečné události, například při živelných pohromách, stát mohl porušit vlastnické právo a násilím ubytovat
lidi u někoho ve soukromém ano, domu. Ano, pozor. Ano, ano. Tak to zase s tebou souhlasím. To s tebou zase souhlasím. Ano, toto nebezpečí tady podle toho výkladu být skutečně může. Tak. Podle mého názoru, jo. A já znova zdůraznuju, takže ne, to máš pravdu. Ano, to si myslím, že je to otázka už na ústavní právníky, ale jakože se tomu věnuju dlouhodobě a jsem v té komisi pro ústavu 6 let a věnuju se těmhle těm věcem dlouhodobě. Řídím vlastně i ty naše právníky, kteří nám připravují zákony. To v podstatě obnovuje to, co tady bylo v 50. letech. Ano, ano, ale znovu říkám, že já s tím nesouhlasím, jo. No já taky jo? Ne, my samozřejmě. To odmítáme jako SPD, tak aby mi tady někdo už to opakuje tady po třetí, jo. Ano, teďka ano. Už jenom diskutujeme o tom návrhu toho Hamáčka ano. A co by to mohlo přinést a ne, jo. Znova říkám, my s tím nesouhlasíme SPD a jasně jsem to řekl na komisi pro ústavu, jo. To znamená, ano, je to tak, ale já jsem chtěl, takže vybraťme si na úvod to, že by to muselo znamenat, že by to mělo znamenat, jako, že vám budou jakoby odebírat majetek. Jo? To je protiústavní. Ale ano, v rámci té, to, jak je to napsáno a navrženo, tak se může stát, nicméně ono to možná myslel tak někdo, jo, neříkám Hamáček, ten to myslí spíš tím směrem těch restrikcí, vždycky jako tak znám, to je pro nás nepřijatelné, že třeba je nějaká živelná katastrofa, je potřeba, skutečně přijdou tam hasiči, jo, hasiči tam dělají prostě 8-40 hodin, potřebují se někde vyspat chvilku a nemají kde, protože třeba je všude povodně a tohleto, tak prostě stát řekne, tohleto obydlí musíte dát teďka dispozici, aby se tam mohli vyspat hasiči. Jo, takže zase se snažím být teďka trošku jako to vědět z více stran, ale to, že je tendence tyhle, že je to potřeba upřesnit tyhle ty věci, formulovat nebo upřesnit ještě v zákoně, který ovšem Hamáček nepředložil, jako ten doprovodný zákon, který by to vysvětloval. Přesně, ten jako, tam jo, není, ano. Tak to je ten problém, jo. A pak to může způsobovat ty situace, o kterých ty mluvíš, a ty jsou nepřijatelné. A teď si vem přesně, ty si teďka nastínil situaci, která je docela pochopitelná. Víme o tom, a říkají to klimatologové, že se tady budou u nás opakovaně velké povodně. Kdyby přišli do baráku, vyspali se hasiči, tak by to ti lidé brali. No, jasně. Ale uvědom si jednu věc, co se může stát. Vem si, když se při těch velkých posledních živelných pohromách zřítilo spoustu domů, tak ty lidi ubytoval stát na své náklady, třeba v tělocvičnách, ve školách. Ano, takhle se to dělá v Japonsku přesně. Takhle se v tělocvičnách, škol a takhle. Ano. Ale tady podle toho zákona omezení vlastnických práv, oni můžou přijít a říct, tak hele, Tomio, ty máš velký barák, seš tam sám s přítelkyní nebo bez přítelkyně, máš tam tolik a tolik místností, my ti sem dáme 10-15 těch lidí, kterým spadly baráky a ty je tam budeš muset přijmout. Toho se lidi bojí. A tohle to pan Hamáček nechtěl, protože tam to není explicitně vysvětleno. Tak, a to já jsem právě poznamenal na komisi pro ústavu, byla mimochodem přes 14 dny a další bude v listopadu, takže teď jako, jenom řekněme, že teď, že by tady pan Hamáček mu to prošlo, teď hned to ani nelze, protože nejdřív to musíme projednat na komisi pro ústavu a já vám řeknu, že tam se k tomu ani nepřijalo usnesení, protože já jsem tam vznesl právě tyhle ty otázky a ještě se dostanu k těm volbám, jo? To si musíme říct ještě před přestávkou, že to je zásadní, tam taky jedna věc. A přesně já jsem tam říkal, že k takhle závažné změně ústavy, kterou tady navrhuje pan Hamáček z ČSSD, takže chybí ten prováděcí zákon. Ano. Protože v ústavě je to vždycky formulovaný vlastně trošku zkráceně. Obecně. A v ústavním zákonu a v tom prováděcím zákonu je potřeba upřesnit. A ten on zároveň nepředložil. Takže já jsem tam říkal, prosím vás, přeci nemůžeme jednat tady o tomhletom návrhu. A jednat neznamená ve sněmovní hantýrce odsouhlasit. To bych chtěl zdůraznit pro posluchače. Jo? Ale je to potřeba projednat takzvaně. Jo? Projednat, aby každá strana řekla, co je v tom vadí, jestli ano, ne, aby se to a takhle postupují jednání ve sněmovně. Že jo? To znamená. A já jsem říkal, hlejte, bez prováděcího zákona. A prostě co tím vlastně je to potřeba upřesnit, protože tady mluvíte skutečně o omezení ústavních práv občanů, jo, a ono nepředložil, no takže vám musím říct, že se právě ani na té komisi pro ústavu se to teďka neposunulo zásadně, protože právě, já jsem to jasně řekl, a pro ty ústavní změny naštěstí SPD má celkem dost poslanců, sice z mnoha pohledů málo, potřebujeme víc, abychom prosadili, ale zrovna, když se jedná o ústavní změně, tak těch 19 poslanců
poslanců dozraje roli. Jako protože jo. Ústavní zákon musí schválit 120 poslanců. A těch 19, protože ten zbytek se nemůže dohodnout, tak nebo už se těžko dohaduje nad těma ústavního změnama, protože to je vážná věc, takže to, ty jednání trvají 2 roky třeba. Ano. Tak těch 19 hlasů je hodně důležitých. Takže děkuju vám za podporu a prosím o podporu dál, že tady se nám i daří blokovat tyhle ty věci. Ale ještě si můžu. Takže a dokonce já mám tady i právní stanovisko, já jsem si to přinesl, které je právní stanovisko renomovaného právníka, kdy právě tady on sám upozorňuje, že ten Hamáčkův návrh, jo, a já právě my pracujeme v SPD profesionálně, že právě, že ten, to, co navrhuje vlastně ministr vnitra a ministr vnitra Hamáček, že si myslí, že je lepší, kdyby se tyhle ty ministerstvem navrhované pravomoci radši opírali o ty normální zákony a nedávalo se to do ústavy. Ano. A že by se měly omezovat lidská práva jen v nezbytné míře a navíc by to mělo být neustále pod účinnou parlamentní a soudní kontrolou. Jo? Takže vlastně i právníci renovaní pochybují. Právě pochybují o tom návrhu pana ministra Hamáčka, ano. Protože si říkají, a jak jsem tady přesně vysvětlil, protože já se tomu věnuju těm ústavním zákonům, to myslím, že tady teďka vidí a slyší i posluchači, že tady chce prostě vpravovat nový v podstatě stav, jo, ten, který dneska celkem nadbytečně do ústavy a není to ani doprovezeno prováděcím zákonem, tak to zbuzuje opravdu, to svědčí o značné nepřipravenosti, řekl bych i značný uspěchanosti. Nebezpečnosti. Následně i nebezpečnosti, ano. Logicky. A zcela oprávněně to zbuzuje pochybnosti našich voličů i posluchačů Svobodného rádia. Ale teď se pojďme ještě dostat k té zásadní věci, aby nám to neskočila pauza, a to jsou ty volby. Víte, jenom řeknu malou poznámku. No. V době protektorátu Böhmen und Mähren bylo omezeno výnosem nacistických protektorů vlastnické právo tak, že oni měli právo ubytovat u soukromých domech protektorátních lidí své lidi, vojáky, úředníky, Němce. Takže tímto zákonem pan Hamáček se vrací do dob protektorátu. No, tak v podstatě nevím, jak to myslel, ale je to velmi teda nebezpečné. Je to předloženo tak, že SPD to v SPD takový zákon prostě nemůže podpořit, ústavní zákon, jo. A teďka těm volbám. To, co jsem tam poznamenal jako jediný na komisi pro ústavu ve sněmovně, což taky svědčí o tom, jak to, že jedinými jsme si to všimli, že pan Hamáček navrhuje, ministr vnitra za ČSSD, že z důvodu toho, že když teda by tedy vyhlásil na celostátní úrovni nově i ten stav nebezpečí. Ano. Takže aby mohl v podstatě všechno vyhlašovat a všechno omezovat jenom on. Jo, už ani ne ti hejtmani a takhle. Tak dokonce tady vpravil, že bude moci na základě tohoto ústavního zákona, budou moci být odloženy, zákonem se prodlouží volební období a lhůty pro přípravu a konání voleb, nejdéle však o 6 měsíců. No tak, dobře, hodně přimouřím obě oči, prostě se bortí celá republika, tak posuneme malinko volby, byť se mi to vůbec nelíbí. Ale kdo to posunul? Počkej, ale ta druhá věta je, ta vlastně svědčí o tom, jak to myslí. A to je klíčový. A teďka dodává druhou větu. Takže nejdřív píše nejdéle však o 6 měsíců. A nás se dodává, volební období a lhůty pro přípravu a konání voleb lze takto prodloužit i opakovaně. No tak to je vrchol. Já jsem si to už předem, když jsem se to nastudoval a konzultoval s právníkama, tak jsem si to tady vyčervenil, to tady i diváci vlastně vidí. Jinak já jsem zapomněl pozdravit na úvod, protože jsme tady ve Svobodném rádiu poprvé zkoušíme přímý přenos i na můj facebookový profil, i na profil YouTube kanál Svobodného rádia. Takže vás zdravím všechny, přeju hezký večer. A ona už by za chvilku pauza, že jo. A takže to teda jsem na to upozornil. A teď jsem se ptal, počkejte, a u toho jednání byl náměstek ministra vnitra, který nám tam měl vysvětlit. Prosím vás, pane náměstku, můžete mi říct, co myslelo ministerstvo vnitra a pan ministr Hamáček tím opakovaně? Kdo posoudí to opakovaně? Za jaký kritérií je posouzeno to opakovaně? Kdo to posoudí, ano. A ten náměstek to na to nedokázal odpovědět. Jsem říkal, no, takže jestli jsme mluvili o tom, že tady chybí prováděcí zákon u toho vlastnictví a vůbec to jako dovysvětlit, tak jestli teda někde chybí ten prováděcí zákon, tak to je přeci šílený, co tady navrhujete, jsem řekl.
Teď vy tady chcete biankošek, jsem přímo použil to slovo. A pak už se přidal k tomu nějaký poslanec za jinou stranu, co je v komisi Prousov, říkal, no pan Okamura má pravdu, je ten normální biankošek. No, a oni si to všimli, až dodatečně ty jejich poslanci, co mají na starosti ty ústavní věci, ty ostatní stran. Normálně opakovaně, to znamená, tady by řekl ve vládě někdo, třeba pan Hamáček, ČSSD, helejte, tak teďka je tady situace, že vlastně odložíme volby. Ústava mi tady vlastně ani neříká, že to mám nějak zdůvodňovat. Jo, jako ve Švédsku to odkládali ty volby. Ano. A vlastně prodloužíme opakovaně, kdyby ČSSD náhodou se dostalo pod 5%, jako se jim to stalo v eurovolbách loni, ano. Že nemají ani jednoho europoslance, tak vlastně do nekonečna v souladu s ústavou budou odkládat volby. A pořád budeme ukorit a rozdělovat tady miliardy. No tak tohle to je, jestli něco vrchol, Vladimíre, tak s tím vlastnictvím to byl teda, taky je to špatně. A říkám, že SPD nepodpoří. Ale pro mě je absolutně nepřijatelný vrchol tahle ta věta teda. Jako, a teďka jak tu mám i to právní stanovisko, kdy i renomovaný právní, mimochodem vysokoškolský pedagog tady z renomované právnické fakulty, tak mi k tomu tady píše, že obezřetnost je v tomto návrhu, v tom posudku píše mi, obezřetnost je na místě u možnosti odkládat volby i opakovaně. Ano, jo? Ano, ano. A mimochodem, zároveň on tam navrhuje ještě Hamáček, že chce otevřít prostor, to je tady ještě v jiném stavci, ale to už asi nemusíme tak rozebírat, že chce otevřít prostor, aby i v případě nejenom nouzového stavu, ale v případě toho stavu nebezpečí, mohly být zákony přijímány za 72 hodin, respektive 24 hodin, jako jo, to znamená, to je v podstatě úplná diktatura. Ano, ano, jako ano. Bez rozpravy de facto. No tak vyjď do pytle, tak přeci, jestli je tady celostátní nějaký nebezpečí, prostě, nevím, havárie jaderné elektrárny, válka, tak je tady nouzový stav. A tady prostě, já jsem říkal na tohle ten návrh, těch jsem se hodím. Teď i teď v nouzovém stavu, když ho vláda vyhlásila, teď nechci komentovat, jestli s tím souhlasíme nebo ne, teď mluvíme o té ústavní změně, tak přeci sněmovna jasně ukázala, že se dokáže do 72 hodin sejít a že jsme opravdu, přestože nás je tam celkem dost, takže jsme flexibilní těleso a já jsem za SPD říkal, druhý den se sejdeme, teď je to naše práce. A skutečně sněmovna fungovala, že se scházela. Jo, teďka nehodnotím výsledky toho hlasování. Hodnotím to, že byla svolána, hned jsme tam byli prostě do 72 hodin. Celý ansábl se prostě sešel s každým, i s poradcema, prostě s ministrama, všichni. Komplet se to sešlo. A teďka, proč ten Hamáček teda chce zavádět, to už bych se opakoval, stav nebezpečí, který je, stačí, aby byl u hejtmanů. To znamená, že vlastně Česká republika není celostátně ohrožena. Od toho je stav nouzový stav. A přesto Hamáček to tady chce omezovat i lidská ústavní práva. Navíc chce taky tady si dávat prostor, aby vláda mohla diktovat zákony bez prvního, druhého, třetího čtení. Aniž my opozice, teď jsme v opozici, jsme mohli připomínkovat. A navíc, když je stav legislativní nouze, tak my dokonce nemůže opozice, a to bych chtěl připomenout, to určitě posluchači neví, dokonce opoziční návrhy zákonů nelze dát na program schůze sněmovny. Ano. Můžete hlasovat jenom o vládních návrzích. Ano. Takže to je mimořádně nebezpečný návrh, co tady předvádí ČSSD. Diktatura. To je normální diktatura. Ano, diktatura. Jako jo, ano. To znamená, já myslím, že jsme to rozebrali zcela teda podrobně. A já nestačím zírat, jak tomu Janu Hamáčkovi z ČSSD narostl řebínek tím, že ho asi někdo poplácal po ramenou, protože má červený svetr. A jak se z někoho stane prostě malý diktátor, který by chtěl úplně... Je to strana, která propadla ve volbách přitom. Skončil tu už máš asi pátý ve volbách. Kvůli Andreji Babišovi, tak ten je prostě katapultoval prostě do vládní pozice stranu, kterou už nikdo nechtěl ve vládě, protože jsou servilní, jako jo, a nebudou samozřejmě, a nejsou to vlastenci, takže Andrej Babišovi to vyhovuje, těmu všechno odkývou. Poslední otázka a důležitá. Tohle, takže já vás můžu ubezpečit, že budeme bojovat proti tomuhle tomu. A znova říkám, příští komise pro ústavu bude v listopadu, takže my se zase uvidíme, takže znova si řekneme informace o tom, ale teďka zatím se neobávejte. Ano, máte oprávněnou obavu a jsem rád, že jsem vám to mohl vysvětlit. My to hlídáme a v listopadu si řekneme po komisi pro ústavu, teď nevím z hlavy, který je to datum, ale řekneme si, jak to postupuje, ale teď nemějte obavu, že by se teď hned to přijímalo. To vůbec není na pořadu dne, to jsme teďka samozřejmě rozporovali a teď to prostě ty hlasy proto nemá Hamáček teďka. Důležitá otázka, úplně poslední, protože před bude přestávka. Je to návrh ústavního zákona. Ano, ano. To znamená, zákon. Jestli podle tebe má takovýhle paskvil vůbec šanci ústavní většinou projít. Nemluvím o Senátu, tam mu to projde, ale mluvím o sněmovně. Tak, to nemůžu posoudit,
protože k tomu proběhlo jedno jednání za tím komise pro ústavu. Jo. A komise... Na plénu se to neprojednalo. Ne. Nejdřív k tomu musí zajmout komise pro ústavu. Na základě stanoviska komise pro ústavu to bude projednávat taky ústavně právní výbor s tím naším stanoviskem. Tam to taky nebylo ještě. Ale po těchto všech možných jednáních teprve do pléna sněmovny. A poté, co právě tam ostatní zástupci stran relativně mlčeli k tomuhle tomu, a já jsem právě to tam popisoval takhle, jak jsem vám popsal, tak právě, musím říct, že díky tomu, tak právě si myslím, že i ty zástupci jiných stran, co tam byli v komisi pro ústavu, tak se začali vyjadřovat, taky to je to znejistilo, protože tady to stát třeba nemusí být ani protože jsou demokrati, ale protože zjistili, že to bude průser před voličema tohleto, že si to třeba některý strany neobhájí, kdyby pro to hlasovali. Takže právě se k tomu nepřijalo podpůrné usnesení, naopak se tam vlastně se do zápisu dali tyhle ty připomínky a teď se to nikam dál zatím nebude posouvat do té další listopadové komise pro ústavu, kde je to potřeba znova projednat a znova to bude na programu. Jo? Takže teď v tuto chvíli nedokážu odhadnout stanoviska jiných stran. Musím říct, že tam někteří se tvářili podpůrně, to je pravda, ale připadalo mi, že v záhnutí, ano, tam byla paní profesorka Válková, tam seděla bývalá ministryně spravedlnosti a to. Ta je nebezpečná. No, tak, ale taky poslouchala, jo? A vlastně se nevyjádřila pro ani proti. Jo? Tak ona je vždycky zvyklá to poslechnout. A pak... Tak je to právnička. Jo, takže tam taky tam nepadlo, že hnutí ANO má 78 hlasů, takže bez hnutí ANO nemůže projít ústavní změna, že vlastně po mně dneska, jo. Že těch 120 hlasů se bez hnutí ANO vlastně, no to by museli všichni hlasovat a to se ten zbytek se nikdy nemůže dohodnout, že mají protikladný programy často ty strany. To znamená, taky na základě těch připomínek se oni taky budou zamýšlet teprve, takže teď v tuto chvíli nehrozí, že by tento ústavní zákon byl, no tak, v letošním roce to nepřipadá v úvahu určitě, to vám můžu říct už teď, protože já vím, jaký jsou lhůty ve sněmovně, já vím, když v takovýhle atmosféře teďka si to poslechli všichni, tak teď nad tím všichni budou přemýšlet, co s tím, protože i ti, kteří by to třeba chtěli prosazovat, tak teď si musí to jakoby taky promyslet, co budou ty argumenty, protože když řeknete, že můžete do nekonečna opakovat volby, tak to se myslím nebude líbit i řadě voličů jiných stran, jo? Když se to takhle pojme. Jo? A navíc ještě úplně na závěr, Andrej Babiš se strašně bojí negativního veřejného ohlasu. Právě proto a když se tohle to rozvíří třeba svobodným rádiem, tak ten ohlas veřejný bude. No tak... právě proto já si myslím, že tenhle ten ústavní zákon, ale nechci tohleto, letos to určitě sněmovnou neprojde. Tak to vám, vám můžu říct už teď. Ale sledovat to bude. Jo, teď letos to podle mě nemůže projít sněmovnou, protože tohleto je... Jako to je tak závažný věci, co tady Hamáček navrhuje, že to si myslím, že i hnutí ANO trošku zbystří, protože to zavání problémům i pro ně vlastně v podstatě, ano, jo? Protože by je to vlastně zamotalo do toho i je a oni potřebují uspět ve sněmovní volbách. Jo? Takže... A on by mohl čekat, až oni ztratí takovou velkou no, a tohle, tak dále. A tohle je nepříjemnost, no, jo? Jako ty návrhy toho Hamáčka. Takže tak. Budu vás informovat. Tak, vážení přátelé, to byla první hodinka povídání s Tomiem Okamurou. My si teď dáme do čtvrt na deset přestávku a vy už vidím, píšete dotazy na SMSky, tak ve čtvrt na deset budete moci přímo do pořadu volat. A pro diváky na YouTube musím připomenout ještě jednu věc. Pokud budou SMSkové dotazy, budu je číst na hlas, do mikrofonu budou slyšet na videu. Pokud budou naši posluchači volat, tak my to posloucháme pouze ze sluchátek, to do vysílání sice jde, ale pouze do rádia, nikoliv na YouTube. Takže do 14.10 se s vámi loučíme. No a taky budu rád, když nám třeba zavoláte, jestli se vám líbí. My jsme poprvé zkusili to takhle i audiovizuálně, tak jestli se vám vlastně líbí, když takovým způsobem to děláme. Tak. Jo, jestli ano. To máme takhle dělat i dál třeba. Pište, jo, abyste nás i viděli. Pište a vůbec mějte se zatím na tu přestávku. Hezky ve 14.10 se budeme zase těšit na vaše dotazy. Máme po přestávce, vážení přátelé, a my se podíváme s Tomiem Okamurou hned na vaše dotazy, protože jich tady je tolik, že to ani nestihneme. Takže teďka už někdo volá, takže my si vezmeme sluchátka a jenom pro televizní diváky na YouTube nebudete slyšet dotazy, protože to slyšíme jenom v sluchátkách. Budete to slyšet až odpovědi od Tomia Okamury. Tak já beru telefonát. Dobrý večer. Můžeme si povídat. Dobrý večer, pane Kopale. Dobrý večer, pane Okamura. Lubor Pešek z Remula.
Máte toho hodně, takže jako vždycky v rychlosti. Předně, pane Okamuro, jenom takový feedback na to video. Je to skvělá myšlenka, skvěle zpracované, je to tam vidět krásně, ale ještě se to trošku seká, takže to budete muset trošku doladit. No a jenom bych vás chtěl, bych chtěl znát váš názor. Mně to přijde tak, že dneska nebo v dnešní době dosáhli ti globalisti opět jedné věci, kterou o které se snaží u prezidentských voleb, vlastně u celé společnosti, že vlastně zase společnost rozdělili na dva tábory. Ti, kteří jsou pro roušku a ti, kteří jsou proti roušky. Chci znát váš názor na to, jestli to taky tak vidíte a hlavně, co by se s tím dalo třeba dělat. Protože ta agresivita těch rouškařů proti třeba nám, kteří už nevěříme, že nějaký koronavirus je, tak čím dál tím vycílí. Budu poslouchat rádio. Naschledanou. Naschledanou. Hezký večer. Já si myslím, že opravdu ta snaha o to neustále rozdělovat společnost tady je přímo cíleně. A my jsme se dostali do situace, a já nemluvím teďka jenom o rouškách, k tomu se ještě dostanu, abych odpověděl na váš dotaz, ale všimněte si, že ti rádoby demokrati, co nejvíc mluví o demokratech, tak vlastně nejvíc potlačují demokracii, nejvíc jsou netolerantní vůči jiným názorům. To si všimněte, jak třeba ty strany toho demobloku, jo? Jak oni říkají z SPD ne, protože to není demokratická strana, přitom všechny strany, které jsou ve sněmovně, jsou demokratické, protože musí splňovat ty pravidla zákona, jinak by byly zakázány ministerstvem vnitra. A schválně nálepkují, říkají, že voliči SPD něco míň, oni jsou víc, ale když jde na zákon o referendu, tak jsou všichni proti. To znamená, tady je přesně vidět, kdo je vlastně ten demokrat a kdo ten demokrat není. A ta snaha o to rozdělování tady je to cíleně, aby se ten národ nemohl semknout. To je vlastně cílem celé té záležitosti. To znamená, my jako SPD, my naopak vždycky říkáme, nerozdělujme společnost, můžeme mít jiné názory, važme si demokracie, přestaňme si nadávat, přestaňme to hrotit na tom Facebooku a tak dále, pojďme táhnout za jeden pro vás, protože to my potřebujeme a právě to rozdělení společnosti, toho právě potom využívají ty globalisti, že čím je soupeř slabší, čím je rozdrobenější, čím je rozdělenější, tím samozřejmě se může hůře bránit. Proto právě tím hlavním soupeřem těch globalistů mimochodem v celé Evropě i ve světě jsou vlastenecké strany. Protože vlastenectví to znamená, že vlastně my, když se lidé můžou opřít o nějakou svou identitu, o nějakou svou historii, o nějaký svůj kulturně sociální základ, tak samozřejmě potom to brání těm globalistům prosazovat ty globální zájmy. To je vlastně globalismus a vlastenectví je protiklad. Proto vlastně vždycky budou pokračovat ty útoky proti SPD, protože každý, kdo prosazuje globální svět, Evropskou unii a tak dále, tak samozřejmě jeho nepřítelem číslo jedna je ta nejsilnější vlastenecká strana. Co se týče těch roušek, no tak to je právě tím typickou ukázkou. A my taky říkáme, určitě naše vyjádření jste zaznamenal, ať tady vláda nezbuzuje paniku, ať prostě nechá lidi pracovat a žít. A to je prostě důležité, vždycky říkám, stojíme nohama na zemi a nezneužívejme té krize k prosazování osobních politických zájmů. A to je důležité. Tak já musím připomenout, že budu brát v rámci spravedlnosti jeden dotaz SMSky, jeden telefonát. Takže teď byl telefonát, teď přečtu SMSku. Dobrý večer, pánové, děkuji za hezký pořad, ale k věci. Všechny ty nezaměstnatelný opice z IQ Tykve si pozvala Angela a pěkně za ně vyinkasovala. Tak ať si je ta soudružka vezme všechny domů a můžou jít obohatovat den co den. Děkuji, Monika. Tak no, dotaz tak, nebyl. Dotaz sice nebyl, ale bohužel musím říct, že myslíte to sice, vím, jak to myslíte, ale protože jsme součástí Schengenu a vlastně na hranice jsou jako cedník, tak vlastně to, aby si ty nelegální migranty vzali Němci, tak to není v podstatě řešením, protože stejně můžou k nám volně procházet. Viz znásilnění, už jsem to tady, je to známá kauza, na kterou jsem v loni upozornil já jako první a tenkrát, jestli pamatujete, jsem dostal čočku z Českého rozhlasu a od všech, co si to Okamura dovoluje. Já jsem jako první tenkrát mediálně upozornil na to znásilnění té nezletilé školačky v Lukavci u Terezína africkým nelegálním muslimským migrantem. Takže vidíte, že vím, jak to myslíte, vím, že jste to myslela správně, ale to, aby si je vzali do Německa, to nic neřeší. Řeší to v
tomto případě to, že jsme součástí Evropy, abychom vystoupili z Evropské unie a mohli si chránit své vlastní hranice, jako to má třeba, jako to mají země, které nejsou v Evropské unii. Takže to je pak to řešení. Jo, ale za současného stavu jenom dát migranty všechny do Německa a nechat naše hranice otevřeně jako cedník, no tak to opět zavání jenom problémy. Teďka bereme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Šárka z Polabí. Zdravím vás, pane Kapala, zdravím pana Okamuru a mám jeden rychlej dotaz. Chtěla bych se zeptat. Andrej Babiš neustále říká, že nechce migranty přijímat a chtěla jsem se zeptat, jestli už někdo interpeloval s tím, proč se teda tady staví asi 5 nějakých migrantských azylových center. A druhá věc, chci se zeptat, jestli v současné době, kdy je protimigrantská nálada u většiny lidí v celých Čechách, tak jestli se Andrej Babiš nebude snažit nějak z té situace vykličkovat, protože budou volby a možná by ho to také mohlo stát dost hlasu. Děkuji, budu poslouchat. Naschledanou. Díky. Tak, tak samozřejmě Andrej Babiš není proti migraci a čím dál víc lidí už otvírá oči, protože on to pouze říká vždycky v českých médiích a protože má velký mediální prostor, protože sám je vlastníkem 5+2 vlastní deník Metro. Teď já jsem viděl, jak tam má ty vložené přílohy, kde ukazuje všechno možný, se tam prostě vychvaluje. A to samozřejmě může některé občany, kteří jsou samozřejmě zahlceni prací a svými záležitostmi a nezajímají se tak o politiku, jak je to může zmást. A jenom připomínám znovu, ale vy to víte, že například europoslanci Hnutí ANO hlasovali v loni pro podporu migrace z Afriky. Dále samozřejmě, jak víte, tak v srpnu, jsme o tom tady hovořili v pořadu, tak vláda vyhlásila ten dotační program za 95 milionů korun, nikoliv na 5, ale na 4, na provozování 4 migračních centrech na 4 místech v České republiky. Je to na rok 2021-2022 za 95 milionů. Budou to provozovat takzvané politické neziskové organizace. A ty migrační centra budou v Ústeckém kraji, v Královéhradeckém kraji, v Jihomoravském kraji a v Praze. A takže on to ani zastírá. Jako a hnutí SPD nejenom, že je proti, ale jak víte, tak my, nebo mnozí víte, a jestli ne, tak vás poprosím o podporu, tak my jsme vyhlásili petici proti zřízení těchto 4 migračních center. Ta petice je ke stažení na www.spd.cz. Nelze podepsat elektronicky podle zákona, protože my chceme se sbírat co nejrychleji 10 000 podpisů a ze zákona lze veřejné projednání petice ve sněmovně pouze u podpisů na originálních arších a originálními podpisy. Je to prostě zákon. Elektronická petice není platná. Jako tu nelze ve sněmovně veřejně projednat. Prostě ten zákon takhle je. Takže pomožte nám, prosím, na tom archu stačí klidně, když tam dáte i třeba jeden podpis, přestože je tam místo asi 10 podpisů, takový arch je taky platný. Pošlete nám to, prosím, na tu venou adresu, což je SPD, Poslanecká sněmovna, sněmovní 4, Praha 1. No a, ale než se sbíráme ty podpisy, tak znova říkám, že nejrychlejší je ty volby. To je nejrychlejší interpelace. To je nejrychlejší odpověď, jak to můžeme zabránit. Po příští týden, v pátek, sobotu jsou volby. My potřebujeme posílit v krajských zastupitelstvech, aby naši zastupitelé zabránili zřizování těchto center a taky to bude výrazný impuls, to bude na celostátní úrovni, kdy samozřejmě, když bude mít úspěch SPD a víte, že i z poslední průzkum posilujeme, tak samozřejmě ta vláda se chytí za nos, protože příští rok jsou sněmovní volby a bude hrozit, že jim propadnou preference, přesně jak jste říkala, vážená paní posluchačko. Takže teď musí SPD udělat co největší výsledek ten příští víkend, aby samozřejmě řekli, aha, tak to je problém, tak to teďka aspoň odložíme, protože by nám mohli si řeknou ty vládní strany, to hnutí ANO, ČSSD, KSČM, který tady chce zřizovat ty 4 migrační centra. A samozřejmě takhle to můžeme tomu zabránit. Takže ta petice je víceméně doprovodná, ale důležité jsou ty volby. Volby ty jsou klíčové, jakékoliv. To je ten impuls, na které, věřte mi, znám to v té sněmovně dobře, i kdyby krajské volby, tak kole to, jak dopadnou, tak hned se na to podívají všechny strany, řeknou aha. A ta strana, která posílila, byla úspěšná, tak se podívají na její program, co byly ty body, řeknou jasně, tak to teďka teda zbrzdíme tyhle ty věci a podobně, aby nám nespadly preference a i třeba ty záměry zabrzdí úplně. Takže to je to nejdůležitější, co musíme udělat. Děkuji. Tak teď vedu zase SMS-ku. Dobrý večer, jsem státní zaměstnanec. Obor, ve kterém pracuji, je bezpečnost České republiky. A chci vám říct, že v parlamentních volbách v roce 2021 budu volit SPD.
Už máme s kolegy v práci dost těch žvástů o Evropské unii a o NATO. Lidem tady akorát kecají nesmysly a blbnou hlavy. Tomio, drž se a já ti věřím. Hodně štěstí v krajských volbách a sílu a odvahu Svobodnému rádiu, píše posluchač Petr. Strašně moc děkuju za podporu, pozdravujte prosím taky kolegy a moc děkuju. Je to opravdu to jediné řešení. Znova opakuji, řada z vás píše, proč nesvoláme demonstraci, proč nejdem do ulic. A znova opakuji, ta nejúčinnější demonstrace, nejúčinnější v úzovkách referendum je teď, příští týden, pátek, sobota. To je to, na co ty ostatní strany budou slyšet. Volební výsledek. Toho se všichni bojí, i tyhle probruselské strany, i tyhle pro národní strany, a co prosazují opačné věci, než prosazuje SPD. Tady se na to podívají, podle toho oni potom přizpůsobí jednání. To je to důležité. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, Tomio. Tady Věra z Kutného. Já jsem se chtěla zeptat, sbíráme podpisy pod petici. Je nějaký nejzazší termín, do kdy se to musí poslat? Děkuji za vám, přeju hezký večer. Děkuji moc za pomoc, děkuji moc za tu iniciativu, protože bez vás to nezvládneme. Okamura a SPďáci a Okamura, kdyby sbíral petice klidně po celé republice, nemůže se rozkrájet a bude to trvat prostě dlouho, takže potřebujeme pomoc, děkuji moc. Ten termín není, protože vlastně to ohraničení toho je těch 10 000 podpisů. Jo? Takže zákona není daný termín na sezbírání petice, třeba tu petici proti omezování legálního držení zbraní, kterou jsme projednávali před 14 dny právě veřejně ve sněmovně, kterou já jsem pochopitelně podepsal, protože jsem střelec, už 20 let mám legálně drženou zbraní a Evropská unie chce omezovat právě, ano, už omezuje ano, postupně, ano. Tak to trvalo, to sezbírání podpisů trvalo 2 roky. Jo? Ale doufám, že u nás to bude rychleji, protože jsme taky organizovanější, máme ty petiční stánky, takže, protože tu petici sbíralo sdružení na podporu vlastně legální držení zbraní Liga Libe, nebyla to politická strana, ale já jsem, jak říkám, já jsem to podepsal hned, protože vím, o co jde a jak se nás tady Evropská unie snaží odzbrojovat. Jo, a já jsem jenom chtěl říct jednu věc, takže tam časový limit tam není, nicméně je to samozřejmě naléhavé, ale ten limit, který je těch 10 000 podpisů, ne limit, že jich potřebuje, že to ukončíme, ale je to ten limit, který potřebujeme dosáhnout, aby jsme to veřejně projednali. Tak pokud tam nebude 10 000 podpisů na té petici, nelze to ve sněmovně projednat. Tak a já zase vás budu tady informovat průběžně, nebo budeme informovat, máme i sociální sítě, protože my jsme tu petici vyhlásili, je to asi týden, 10 dní, jo, takže my vlastně, náš sekretariát SPD, má pokyn, že až se nám začnou přicházet ty podpisy, tak oni to postupně budou každý den počítat a budou předsednictvo SPD, my ho máme každé úterý dopoledne, tak nás průběžně potom sekretariát informuje tajemnice, jaké jsou dílčí počty, takže já budu taky samozřejmě hned, jak dosáhneme 10 podpisů a takhle, tak budu informovat i posluchače Svobodného rádia a samozřejmě na to veřejné projednávání se těším, protože to bude ve sněmovně, to veřejné projednávání je i za přístupu veřejnosti, pakliže nebudou ta vládní opatření, ta vládní omezení, takže si to tady zase řekneme. A srdečně vás zvu, ať u toho taky můžete být a zvu vás do sněmovny. Tak teď jsme měli telefonát, teď mu SMS-ku. Zdravím Svobodné rádio a jeho posluchače, včetně váženého hosta Tomia Okamury. Zahlédl jsem soukromý plakát se stanem pod stan. Okamžitě mě napadl dodatek a migranty do našich domovů. Tedy se stranou stan Češi půjdou pod stan a migranty tají do našich domovů. Zdraví Jirka z Karlových Varů. No, tak je to úsměvné, že jo. Děkuju za tady v tuto pozdní hodinu za tu úsměvnou glosu, za to úsměvné zamyšlení. No tak, když to řekneme vážně, tak přeci víme, že hnutí STAN, Starostové nezávislí, které mimochodem kandiduje teď v krajských volbách, mají pár poslanců ve sněmovně, tak prosazuje migraci. Ano. To přeci víme. Oni jsou součástí té frakce v Evropském parlamentu společně s TOP 09 a Lidovci, kteří jasně jsou pro migraci. A to je samozřejmě problém. Takže to, co jste říkal, v podstatě máte pravdu. Tak, a my musíme udělat všechno pro to, aby samozřejmě měli co nejmenší volební výsledek demokraticky a musíme jít prostě k volbám. Já znovu na to apeluju, protože máme týden před volbami. Teď zase máme telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Michal Střebíče. Já bych chtěl pozdravit pana Tomia Okomru
a vás všechny ve Svobodném rádiu a bych chtěl poprosit pana Tomia Okamuru o jednu věc. Já jsem se díval minulý týden na stránky ministerstva vnitra, tam byla novelizace zákona o obecní policii, která má přijít v platnost v lednu příštího roku. A konkrétně bych chtěl poprosit pana Okamuru, aby se podíval na paragraf, nebo jeho odborníci na paragraf 14, protože tam se vlastně změnilo oprávnění odebírat zbraň. To znamená, že v tom předešlém znění bylo, že policie, když někdo je agresivní a podobně na veřejném místě, může vyzvat k odebrání zbraně. A teďka ten paragraf 14 se změnil tak, že vlastně toto se přesunulo až někde na třetí řádek. A první odstavec toho paragrafu je, že strážník je oprávněn vyzvat osobu k vydání zbraně, je-li to nezbytné v zájmu a blablabla, pokud je podezření, že zbraně může být použito k násilí. To se dá totiž pochopit tak, že vlastně ten strážník může přijít k baráku člověka a říct, vydejte mi zbraň. Jo, já si myslím, že to je taková dvojsečná zbraň, to podle mě schválně takhle uděláno. Jo, možná jsem trošku paranoidní, ale kdyby tady nastalo nějaké čoromoro, vlny uprchlíků a lidi prostě mají doma zbraně, že se budou třeba bránit, tak ti strážníci můžou obcházet baráky a podle tady tohohle paragrafu můžou obcházet baráky a brát lidem zbraně. Jo? Takže se na to podíváš. No. Jo, jo, jo. Děkujem. Je to závažné, ale děkujem, naschle. Děkuju moc. Tak já jsem si to poznamenal a tohle si vezmu jako poznámku, protože samozřejmě z hlavy tohle to nevím. A zítra zavolám předsedovi výboru pro bezpečnost, což je náš poslanec za SPD Radek Koten. Ten to má přímo v gesci a upozorňuji, udělal jsem si poznámky, paragraf 14, opravdu odebírat zbraň, přesunul na třetí řádek, jsem si přesně udělal poznámky, takže Radkovi na tohle to upozorňuji, aby se na to podíval a v případě, že by to bylo v tom smyslu, jak hovoříte ten výklad, tak na to samozřejmě upozorníme a budeme to hlídat. Tak zase SMSka. Dobrý večer, pánové. Jestli náhodou minister Hamáček nemá na mysli nastěhovat migranty lidem do domů kvůli klimatické nouzi, vyhlásí to Evropská unie, máme je doma. Ptá se Ivan Skladna. Ještě jednou, omlouvám se. O tom, jak jsme se bavili o tom zákoně porušení vlastnických práv, ano. Tak píše pan Ivan Skladna, jestli náhodou Hamáček nemá na mysli, že nastěhuje migranty lidem do baráků kvůli tomu, že vyhlásí Evropská unie klimatickou nouzi. Jasně, tak to tedy nevím, co má na mysli, ale jak už jsme říkali v úvodu, pan ministr Hamáček je absolutně nedůvěryhodný člověk, protože v okamžiku, že mi myslel termín předsudečnou nenávist, no, ano, a policie pod jeho vedením v podstatě navrhla vydat k trestnímu stíhání naši poslankyni Karlu Maříkovou, která na sociálních sítích v podstatě jenom napsala, že nesouhlasí s islamizací a nelegální migrací do Evropy, tak já myslím, že se odhalil úplně definitivně a že takový ministr vnitra nemá přeci žádnou důvěru. A já jsem jenom chtěl říct, a může si běhat v červeném svetru, jak chce, ale já se opít rohlíkem rozhodně nechám a nezapomeňme na tyhle ty jeho otřesné návrhy, jak taky dál se snaží pořád s SPD dělat extremistickou stranu. Přestože, takže to, že jsme proti nelegální migraci a proti nepřizpůsobivému stylu života, to přece není extrémismus. Takže on se zoufale snaží nás jenom zneužívá ministerstvo k politickému boji, protože ČSSD spadly preference a to prostě není člověk na svém místě. Ale v každém případě jsme řekli k tomu ústavnímu návrhu, nevím, co měl na mysli, ale v každém případě jsme to tady rozebrali v první části pořadu a samozřejmě, ať měl na mysli cokoliv, tak my s tím nesouhlasíme a budeme tomu bránit. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tak já vás zdravím, pane Kapale a pana Okamuru, tak my taky sbíráme ty petice, manžel to vytisknul a potom to máme poslat doporučeně? Nemusíte doporučeně. Ale my raději doporučeně, my se bojíme. Jasně, ono to, stejně to přichází na adresu poslanecké sněmovny, takže tu poštu přebírá v podstatě služba poslanecké sněmovny, takže já upřímně čo nevím ani, jak to ve sněmovně prochází s doporučenou poštou, to... Jo, oni to přebírají. Já se omlouvám, se tady otáčím, že tady sedí moje asistentka Lena Kadlčková, která právě si i poznamenává tyhle ty podněty, ale sedí tady za tou kamerou, kdo se nás dívá na YouTube, takže teď jsem si jí ptal, protože ona s tím má zkušenosti. No, takže přebírá to služba ve sněmovně a pak nám to doručí na...
sekretariát. My máme strach, super. Právě když jsou jo. takové ty podvody, tak my máme strach, tak můžete... že nám... Paní Jirenko, pan Okamura řekl, že to klidně, když budete chtít, ale můžete i doporučeně, můžete i doporučeně, dobře, jako jo, a nebrání to tomu převřetí. A ještě hlavně je z EU ven z toho hitlerovského a i od Hitleru, muslimu, arabu, od lidožroutu, my musíme jít, to už je paní Jirenko, říkáte to pokaždé, děkuju, máme málo času. No děkuju. Dobře, tak zatím, jo, dneska, tak na děkuju, a já jsem jenom chtěl říct, že hlavně na tu obálku nepište Tomio Okamura. Že v tom případě by mohla vzniknout situace, protože já jsem neustále na jednáních, že by ještě si vyžadovali můj osobní přítomnost na přebrání doporučené pošty. Takže prosím, pište tam jenom SPD, Poslanecká sněmovna, a naši pracovníci sekretariátu jsou tam každý den od rána do večera, takže přeberou bez problémů a petice budeme počítat. Děkuju moc. Tady další dotaz od paní D. Vaňousové z Chebu, která se taky obává. To nám Hamáček bude moci nastěhovat do bytu například migranty? To je přesně to, o co jsme tady hovořili? Je to přesně to, o čem jsme právě hovořili, a právě protože vlastně navrhl změnu ústavy bez prováděcího zákona, tak právě to zbuzuje tyhle ty otazníky, a on ví, že tam má být ten prováděcí zákon. Proto to taky jsme to vlastně projednávali v tomto smyslu, a to byly moje připomínky. Takže on přesně ví, co dělá, a je to velice nebezpečný návrh a má velice nebezpečné návrhy. Takže jak jsme si to vysvětlili, teď je to poodloženo zatím, protože jsme k tomu měli výtky a já jsem se k tomu důrazně ohradil. A teď zatím tuto chvíli tam tu ústavní většinu na přijetí nevidím, ale uvidíme v listopadu, kdy to bude zase na schůzi, takže to jsme tady probrali a budeme tomu bránit samozřejmě, že to je nepřijatelný návrh pro nás. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze Severu, zdravím přátelé a zdravím přátelé Svobodného rádia. Chci jenom podpořit tu myšlenku té odvolatelnosti a hmotné odpovědnosti politiků, ale ne politiků, ale hlavně justice, protože já opravdu nesouhlasím s dnešní justicí a dopředu asi víme, jak dopadnou tyhle ty trestní stíhání těch ODS a ČSSD a KSČE. Takže se chci zeptat, jak je to s mandátem pana Rychetského v ústavním soudu. Děkuji, budu poslouchat. Děkuju. Krásný večer, dobrou. Díky. Vám taky děkuju a plně s vámi souhlasím. Ostatně SPD je skutečně jedinou stranou, která navrhuje ty ústavní změny ohledně soudců. To vím, že jsem členem Komise pro ústavu, jak jsem říkal, už 7. rok. My navrhujeme, aby soudci měli časově omezený mandát na 5 let. Ostatně je to tak zvykem i v některých jiných demokratických zemích. Dneska mají soudci v Čechách, jsou tam až do důchodu, přestože nekvalitně soudí, trvá to léta, jsou opilí u soudu a tak dále, tak to jsou všechno známé kauzy. A my chceme, aby měli časově omezený mandát s možností obhajoby. Jako, kde prostě budou muset prostě vyhodnotit svoji práci a před odbornou komisí, a aby bylo jasně řečeno, aby prostě si museli dát pozor. Samozřejmě chceme, aby soudci měli taky přímou hmotnou odpovědnost za prokazatelně chybné rozsudky. Protože dneska je to tak, že soudy třeba nižší instance někoho odsoudí a po prozkoumání vyšší instance toho člověka úplně osvobodí. Takže soudce v podstatě zničí život úplně i společensky pro někomu, přestože nemá vůbec důkazy a soudí nekvalitně. Co se týče, takže my navrhujeme tyto ústavní změny, k tomu samozřejmě bychom potřebovali být ve vládě a mimochodem bychom potřebovali mít nějakého senátora, znova jsme u toho. Takže já vím, že SPDáci a voliči SPD nemají rádi senát, já také ne, ale prosím vás, musíme jít těm volbám do senátu a je to potřeba, protože jinak neprosadíme ústavní změny, protože na jednu stranu SPD, voliči SPD a SPDáci nemají rádi senát, na druhou stranu jsme ale zároveň stranou, která prosazuje zásadní ústavní změny. Takže potřebujeme teď, dokud ten senát je, tak potřebujeme ho využít k tomu prosazení ústavních změn, takže musí to jít ruku v ruce v podstatě. A se týče těch justičních kauz dneska, tak ano, upozornil jste na tu obrovskou justiční kauzu, na obrovskou korupční kauzu, která dneska probíhá, jak víte, tak bude teďka už soud. Už Brně. No, to jsem chtěl říct následně. Vy jste mluvil nejprve o ODS, ČSSD a KSČM. Ano,
Teď bude probíhat ten soud z politiky ODS, ČSSD a KSČM. Je to, hrozím, až 16 let vězení za rozkrádání miliardových dotací v Ústeckém a Karlovarském kraji. Je to ta známá kauza ROP Severozápad. Jo, to je tohle. Regionální operační program Severozápad. Jsou tam obviněny a budou souzeni dokonce i bývalí hejtmani. A je tam řada politiků a podnikatelů a už dneska se ví, protože už to padlo i při veřejném slyšení, že už tam řekli svědci, že značná část těch peněz šla přímo do stranických pokladen ČSSD a ODS. A takže já opravdu se nestačím divit, jak vůbec tyhle ty strany může ještě dovolit. Když to jsou prolezlí prostě, to je tolik odsouzených politiků, tolik zavřených politiků mají, jo, a rozkrádají to celou dobu. A já nestačím vůbec zírat, jako oni mají to sebevědomí. A ještě ODS říká, že SSD, no z SPD do koalice nepůjdeme. No tak já vám říkám, že se ODS ani my nechceme jít do koalice se zlodějema, s podvodníkama, s korupčníkama. Jo, takže my půjdeme do koalice jenom s takovýma politikama, který nemají korupční minulost. To znamená, oni se ještě snaží, jsou tak drzí, že ještě na nás, který nemáme ani jednu korupční kauzu, ano, ani jeden politik SPD není ani stíhaný, tak oni mají takovou drzost ty politici, že ukazují na nás. To je neuvěřitelný a já doufám, že to už konečně voliči vyhodnotí ve volbách. No a teďka, jak ty si Vladimír naznačil ještě hnutí ANO, no tak to je dokonce, jak jsme se dočetli teďka z té obžaloby, tak dokonce teď bude soud zahájen. Vůbec největší je to korupční propojení, ano, politicko-podnikatelsko korupční propojení vůbec za 30-letou historii po sametové revoluci. A v čele toho korupčního společení je politik hnutí ANO, pan Švachula, ano, jo, který byl zastupitelem za Brno střed, prostě je to brněnský politik za hnutí ANO, a zmanipuloval zakázky za 300 milionů korun. A je to označováno už i veřejně, i vlastně ty žalobci to označili za dokonce největší vůbec politicko-podnikatelsko-mafiánské spojení za poslední 30 let vůbec, které je. Takže hnutí ANO, ODS, ČSSD a KSČM, aktuálně jejich politici jsou, hrozím, obrovské vysoké tresty a rozkrádali 100 miliony korun, rozkrádali a korupčně zneužívali. Takže já myslím, že je to jasná věc a prostě máte to v rukou, no, příští víkend. Další dotaz. Dobrý večer. Co se děje v jihomoravské organizaci SPD? Četl jsem, že se přesouvají kandidáti. Děkuji. Čejka. Tak o tom jsem neslyšel. A to jsem mluvil s předsedou jihomoravské SPD naposled dneska s Honzou Uričířem, takže to je nějaký. A vy ani nemůžete přesnout kandidáty. Kandidátky jsou podaný. Přesnou kandidáty nelze, takže to je nějaký to je výmysl, to je šum. Poslední termín byl nějak 28. července? Nebo jasně, jasně, to už je dávno. Takže jako přesunovat kandidáty na kandidáce nelze ze zákona. Jo, takže vidíte, co se tady zase šíří za nějaké pomluvy s cílem poškodit SPD. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Gruber Bohumír z Brna. Prosím vás pěkně, pane Okamura, já patřím v Brně mezi Moravany a tady se o vás říká, že neplníte smlouvu se stranou Moravané z roku 2017, kde jste měl, myslím, v parlamentu, nerád bych se už vejkl, se zasadit, ne podat návrh na zřízení Moravy a uznání moravské národnosti. Co je na tom pravdy? Je to pomluva, anebo je to tak? Děkuji, budu poslouchat. Děkuji za ten skvělý dotaz, rád odpovím. Asi to zapadlo. Ale my jsme ten návrh samozřejmě podali a podali jsme ho přímo k Andreji Babišovi. Protože, jestli si pamatujete dobře, a já jsem tuším, jsem právě říkal někomu z kolegů, že to má Moravanům vzkázat, že přesně podle toho, jak my jsme se domluvili, že nás hnutí Moravané podpoří do sněmovní voleb, a já jsem napůl Moravák, takže jsem za to rád, že Moraváci drží při sobě, tak já jsem předložil v rámci jednání o případné koalici, jestli pamatujete, tak jsme v roce 2018, že 2017 v říjnu byly volby, takže se jednalo od celou zimu o koaličních možnostech. A já jsem, už jsme měli připraveno s hnutím ANO a hledali jsme partnera, my jsme SPD, kdo by nám další pomohl plnit program SPD a bylo připraveno programové prohlášení. To jsme ještě neviděli, jak se všechno vyvine, prostě bylo to těsně po volbách. A já jsem Andrejovi Babišovi v rámci jednání, děkuji, že jsem se to zeptal, že já jsem to splnil všechno, co jsem slíbil, jsem mu přímo řekl, že jednou z našich podmínek, které bychom chtěli mít v případné koaliční konstelaci, je
to zemské uspořádání, aby byly Čechy, Morava a Slezsko. Jo, aby to bylo, takhle to nějak bylo napsáno v té naší vzájemné smlouvě, že budeme prosazovat tu Moravu. A Andrej Babiš mi na to tenkrát řekl, že to nepřipustí, že si myslí, že je spoustu jiných věcí, které oni chtějí řešit a že tohle to pro něj vůbec není téma. A takže já jsem to poctivě navrhl, poctivě jsem mu to předložil a protože potom radši, to už jsme tady probírali, podle našich informací, podle toho, co jsme slyšeli, tak mu zavolala Merklová, řekla, že prostě vlastenecká strana typu SPD prostě nemůže být ve vládě, jestli chce vycházet za dobře se svými dotacemi. Tak myslím, že jste to tady říkali i vy, já jsem se to dozvěděl, jako já to nemám z první ruky, taky jsem se to dozvěděl kuloárně, takže on v podstatě odstoupil potom jako vítěz voleb z jednání s SPD a radši si vybral servilní ČSSD. Takže potom na tu realizaci v podstatě nedošlo, ani k tomu nemohlo dojít, protože jsme se k tomu tématu nemohli vrátit, protože v podstatě jsme se ocitli v opozici. Takže já jsem to poctivě navrhl hned po volbách, znovu to zdůrazňuju. Osobně jsem to Andrej Babišovi řekl do očí při jednání o programových bodech, které by obnášelo případná účast v koaliční konstelaci ze strany hnutí SPD. Takže doufám, že jsem to vysvětlil a splnil jsem to přesně to, co jsem říkal. No tak doufám. A dokonce i kde jsem to říkal včera nebo předevčírem, že právě hnutí SPD prosazuje zemské uspořádání, kde jsem to říkal? To bylo v televizi někde tento týden nebo někde jinde, ale bylo to někde takhle veřejně. A právě jsem říkal, že jedním z našim... Jo, už vím! Ptal se mě na to nějaké médium, protože na to zemské uspořádání upozornil totiž v předvolební debatě jeden z našich lídrů, teď nevím v jakém kraji. A mě se v zápětí média zeptali, teď nevím, kdo se mě zeptal, jestli to byla Česká televize nebo někdo jiný, co si o tom myslím, jestli je to dobrý nápad. A já jsem právě řekl, ano, samozřejmě, to my prosazujeme, jsem řekl, náš kandidát, lídr, teď nevím, z jaký kraj to byl ten lídr, tak to řekl velmi správně, protože řízení 13 krajů je nejenom velice drahá a neekonomická záležitost, ale v podstatě je to i zbytečná záležitost, protože krásně stačí, aby jsme zrušili těch 13 krajů, těch 13 nabobtnalých krajských úřadů, a místo toho měli pouze zemské řízení, vrátili se k zemskému řízení ke těm třem jenom zemím, Čechy, Morava, Slezsko. Ušetřili bychom, byly by to v podstatě jenom tři úřady, a které by měly třeba, můžou mít nějaké pobočky, tak aby to lidi měli blíž, kdyby si chtěli třeba něco vyřizovat, ale naopak jsem to zemské řízení přesně, a to není jenom proto, že to bylo ve směru Moravy, já si to myslím. Jo, to není proto, že by to chtěla strana Moravanů, ale protože já jsem o tom přesvědčen a už jsem o tom mluvil i dřív, ještě před spoluprací s Moravany v roce 2017, že to zemské řízení by bylo optimální se k němu vrátit a stojím za tom, protože Morava je Morava a já myslím, že by se to jiná Moravákům, mimochodem by se nám to i velmi líbilo, podle mě. Další dotaz, nebo spíš... A ušetřilo by to i peníze, že jo? Velké peníze. Velké peníze by to ušetřilo. Dobrý večer, pánové. Jiří Kobza se svou kapelou Transformators a kandidát do Senátu Petr Žantovský za SPD zítra vystoupí v Poděbradech na otevřené scéně v předvolebním programu. Naplánujte malý výlet do Poděbrad. Děkuji, Petr, Poděbrady. Tak jestli to bylo myšleno na nás jako na Svobodné rádio, tak to nemůžeme, protože my vysíláme každý den kromě soboty, takže zítra tady bude zase nějaký host. A jestli to je pozvánka pro naše posluchače, tak se za to přimlouvám. No a jestli je to pozvánka pro mě, tak bych sice rád přijel, ale tady i moje asistentka, která tady čeká tady za tou YouTubeovou kamerou, tak ví, že v podstatě můj program je cca na měsíc a půl úplně plný a je v podstatě na hodiny úplně. Takže já už to tam prostě nevměstnám, protože teď máme už týden dovoleb a já tam mám strašně moc různých meetingů a myslím jako jednání a spoustu už příprav a tohleto a bohužel už to tam nedám. No. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím, tady je Pavel Zavířová a já bych se vás chtěl zeptat, jestli jste zachytili, že Daniel Landa zhruba před třema týdny nebo měsícem vydal takzvaný Blanický manifest za svobodu a to je petice, se kterou teďka objíždí republiku a sbírá pod ní podpisy, tak podpisů už má okolo 15 tisíc, ale chce mít co největší podporu, takže sbírá dál. A v té petici jde o to, že on se vymezuje vůči tomu, jak nám jsou ukrajovány svobody proti těm různým nařízením z Evropské unie a podobně. Takže se Daniel Landa začal hodně politicky angažovat.
taky je pro vystoupení z Evropské unie, co poskytl rozhovory do médií. A právě, jestli o tom víte a jestli ne, tak jestli byste se to mohl s tím manifestem seznámit a eventuálně nějakou podporu. Tak kdybyste poslouchal taky, pravidelně Svobodné rádio, tak byste věděl, že okamžitě, jak Baňský manifest vznikl, tak jsme tady o tom hovořili na Svobodném rádiu, manifestem jsme seznámeni, už jsme to tady probírali, takže už to všechno víme. Aha, děkuji, o, tak to nějaké vyjádření od pana Okamury se by mohlo být. Jasně. Děkuji. No, mě trošku nemile překvapilo, že já rád podpořím takové věci, ale Daniel Landa nechce, abych podpořil Blanický manifest a ty jeho aktivity. Protože přeci, když jsem, jestli si vzpomínáte, já jsem v loni, jsem se podpůrně vyjádřil na stranu Daniela Landy a na jeho vyjádření a i citoval jsem jeho vyjádření a nic jsem ani neříkal, nepřivlastnil jsem to, jenom jsem citoval Daniela Landu na svém Facebooku a říkal jsem, že s ním souhlasím. Bylo to nějaký citát a on napsal na Facebook, normálně mě pomluvil, pošpinil, hned z toho bylo médií halo, že vlastně Daniel Landa se distancuje od Okamury. Já jsem nic neudělal, ani jsem nic neudělal, jenom jsem ocitoval jeho výrok a řekl jsem, že s tím souhlasím. A on ještě řekl, že SPD nepodporuje, že volí někoho jiného. Prostě úplně zbytečně, já jsem to nepochopil, ani jsme se ho na to neptali. A já si myslím tak, že Daniel Landa evidentně nemá rád Okamuru ani SPD. A je to škoda, protože my si myslíme, že vlastenci by měli táhnout za jeden pro vás. Já rád budu spolupracovat s každým vlastencem, vlastenskou stranu. To, o čem hovoříte, že je v tom Blanickém manifestu, tak je to v podstatě... Se to, co jste teďka říkal, co citoval z něj, tak se překlývá s programem SPD. Tak teď nevím teda, jestli je cílem příště cíly, anebo se nějakým způsobem spojovat. Takže já znova říkám, já budu rád spolupracovat, ale odmítá to Daniel Landa z nějakého důvodu. Takže já kdykoliv ho rád potkám, kdykoliv rád budu spolupracovat, já už jsem se o schůzku pokoušel i minulosti, Daniel Landa se nechce sejít, takže já vlastně nevím, co má v plánu, já jsem se to chtěl zeptat, já rád budu spolupracovat s každým vlastencem, ale mi připadá, že ani nestojí o to, abych ten manifest vlastně podepsal, protože vlastně v podstatě já se vrátila velice negativní reakce v loni, a která teda se SPDáci byli, nás volilo 540 tisíc občanů a myslím, že já mám chuť a chci, aby jsme zatáhli ten pro vás. Ostatně výsledkem té naší snahy je, že se k nám přidal do poslaneckého klubu poslanec Jaroslav Foldyna, hnutí za lidi se integrovalo plně, to je úspěšné hnutí v Moravskoslezském kraji, mimochodem třeba starosta Mošnova je za to hnutí, tam je to Mošnovské letiště, jo? Kde v Ostravě, tak ten starosta, ten je taky za hnutí za lidi a už se integrovali do SPD, už jsou to členi SPD, mají tam radní, mají tam místo starosty a tak dále, takže se k nám postupně přidávají i různá úspěšné komunální hnutí, poslanec Jaroslav a další, takže já vyzývám další a další osobnosti, aby se k nám přidali, aby podpořili tu nejsilnější stranu, protože jinak se rozmělní hlasy a ty hlasy propadnou těch stran, které budou do 5%, a naopak tím, že propadnou ty hlasy, tak my posílíme vlastně ty prounijní strany, že jo, protože ty mandáty se pak přepočítají. Takže v podstatě z hlediska přepočtu těch mandátů, v podstatě i ten, kdo by vlastně neměl rád Okamuru, já prostě je tady, já souhlasím příslovím, není ten, kdo by se zalíbil všem. Ale v podstatě realita je taková, že když budeme volit strany, které mají pod 5% a nepřekročí 5% a nemají ani potenciál překročit 5%, jako třeba dneska vidíme u Trikolory, že prostě ty preference, které jsou zveřejňované, jasně ukazují, 2,4. No, že ty hlasy propadnou, ale tím, že propadnou, tak oni se přerozdělí právě tomu hnutí, ano, ČSSD se přerozdělí se přesně Pirátům ty hlasy. No, takže právě proto já doporučuji, aby byť se skřípěním zubů i ten, kdo třeba nemá rád SPD, ale je vlastenec, tak bohužel si to každá ta strana musí vybojovat, zdali je těsně před volbami, nebo bohudík, zdali je přes 5% nebo ne. A ty hlasy buď úplně propadnou a přepočítají se naopak právě Pirátům a dalším stranám. A protože těch je víc, my jsme jediná vlastenecká strana, že jo, která má přes 5%. A je to vlastně špatně finálně, je to vlastně horší, než jsme původně my všichni chtěli. Takže posílíme naopak tyhle ty strany typu Pirátů a ODS a takovýhle, že jo. Takže to je prostě nemilosrdná prostě volební matematika, je to prostě nemilosrdný svět. A co týče Daniela Landy, znova říkám, já jeho písničky si rád poslechnu, jo, i když to hraje v rádiu, tak si to ještě zesílim, mně se to líbí, ty písničky, jako jsou pěkný a já proti vůbec nic nemám a rád bych prostě spolupracoval a nevím, tak mu až ho potkáte, tak mu když tak řekněte, jako jo, protože my jsme nikdy spolu ani snad osobně nemluvili, takže já vůbec nevím, co zatím je a jenom... Jdeme dál. No.
Zdravím do studia, pane Okamuro. Máte již pozvání do předvolební debaty předsedů stran v České televizi? Děkuji za odpověď a za vše, co pro naše občany jako jediná vlastenecká strana děláte. Vlastenecká strana ve sněmovně. Moc si vás, pane Okamuro, vážím a ještě ta novinka s přímým přenosem na videu je super. Pokračujte v tom. Paní Hana z Jižních Čech. Ještě než dám slovo Tomiovi, tak dneska je přenos nejenom na přímý kanál, nebo byl přenos první části nejenom na přímý kanál Tomia Okamury, ale i se vysílalo na kanálu YouTube Svobodného rádia. A můžu vás ujistit, paní Hano, že pokud budou naši hosté přímo ve studiu, tak v tom hodláme pokračovat. Pokud bohužel bude například v pátek, tady má být Jiří Kobza, ale bude to po Skypeu, takže tam se nedá přímý přenos na ten YouTube jakoby videa dělat. Takže Tomio, prosím, V podstatě budou teďka tři předvolební debaty, jsou příští týden. Za prvé bude v pondělí v 17.30, budu na předvolební debatě Televize Nova, u té se krátce zastavím, protože to jsem nestačil zírat. Televize Nova, představte si, debatu rozdělila na dvě části a přestože je SPD v preferencích čtvrté a dávají na teď nám dali 8 a 8,5% tento týden, ale my jsme nikdy neměli v preferencích. Vždycky ty agentury, žádná nám zatím v historii nedala tolik, co jsme měli skutečně ve volbách. Nikdy. Vždycky ve volbách byl výsledek o několik procent vyšší, takže to nás potěšilo teďka, co nám dali tyhle ty stemy a ten Kantar. Že... Kantar tam 9 dokonce. No, myslím, že takhle nějak. Ale ty vždycky nám dávali o několik procent víc, takže to bude vždycky. I teďka, jo, oproti realitě. Ale co jsem chtěl říct, tak SPD v každém případě vychází na v těch jejich průzkumech je čtvrté, jo? Ale to teďka není o tom, jestli jsme druhý, třetí nebo čtvrtý. Já chci říct něco jiného. A představte, že Televize Nová rozdělila pondělní předvolení debatu na dvě. Od 8 v přímém přenosu v Televizi Nová budou čtyři nejsilnější strany, prý podle jejich, a jenom na internetu předtím od 17.30 do 19 budou hodinu a půl šest stran. Jo? A já jsem si teda říkal, aha, takže od 8 hodin, protože SPD je evidentně mezi čtyřma stranama. No ouha, Televize Nové nás vyřadila a jsou tam ANO, Piráti, ODS a ČSSD. Přitom ČSSD se nedostala ani do Evropského parlamentu. Balancuje stěží na 5%, proto taky kandidáti ČSSD už nechtějí i teďka v krajských volbách. Žada z nich vůbec se kandiduje už za ČSSD. Ne, za jiné uskupení. Za jiná uskupení se schovávají, protože ví, že nemají preference a bojí se, že už se nedostanou po ČSSD. A podívejte si, jak je to zmanipulovaný, že oni vyřadili z té hlavní diskuze SPD, mě konkrétně, to byla debata předsedů stran, a přeřadili, postrčili tam ČSSD, jo, tam má nějakou tlačenku evidentně, a SPD nás přeřadili jenom do internetové diskuze od 17.30 v pondělí. Jo? A jinak, co jsou ty televizní debaty, ta další televizní, takže asi jediná televizní předvolební debata, že nás TV Nova strčilo jenom na internet, TNCZ, že jo? Tak a do té hlavní debaty od 8 ne, no, tak prostě vlastenecká strana se Televizi Nova evidentně do debaty nehodila. A teďka bude čtvrtek večer za týden, a to bude od 8 a to je Česká televize. Jo? Takže tam jsem pozván, jako do České televize, to bude debata předsedů stran. A potom je ještě poslední debata a to je v pátek 12.30 a 14 a to je Český rozhlas Radiožurnál. A 14. hodinou, úderem 14. hodin se otvírají volební místnosti. Takže to je v podstatě plán na předvolební debaty, takže je trošku slabší, než jsem čekal. Protože fakt, já jsem se včera dozvěděl, že nás Televize Nová úplně z nepochopitelných důvodů, protože to nejsou důvody preferencí, protože preference je jasně, že jsme mezi prvníma čtyřma. To je opakovaně, už to říkají dokonce i průzkumy České televize. Ale ono ani v minulých volbách parlamentních... No jsme skončili mezi čtyřma, že jo? Přesně tak, tak tam ČSSD nebylo, teď měli 7,25%. Takže je to... Takže to, co tady, jako jak je protlačovaná ČSSD, to je opravdu nefér. A já myslím, že zase jedinou naší odpovědí může být účast ve volbách a ukázat, že prostě SPD je silný a že SPD má preference. A že prostě na nás tyhle jejich manipulace neplatí prostě. Jo, že volič SPD ví a přijde. Tak mám tady takovému telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Stište si rádio a můžete hovořit. Takže pán nás... Poslouchám rádiu a já už to tady říkám 6 let,
že je zpoždění, tak mu to, že musí poslouchat telefon a ne rádio. Takže dobrý večer, pánové. Pan Hamáček má nejenom červený svetr, ale i vzdělání z Aspenu a požehnání premiéra. Co se týká jim navrhovaného zásahu do ústavy, přemýšlím nad tím, že se nejspíše snaží zajistit ubytování pro emigranty. Imigranty tam měl být, no to je jedno. Čili se mu budou hodit hotely v osobním vlastnictví a investiční byty a zadarmo. Kvůli obyčejným lidem by se neobtěžoval. Pro ty bude mít ozbrojenou policii. Zdraví posluchačka Tomečková. Tak samozřejmě víme, že hnutí, že ČSSD má přímo ve svém programu, má vlastně prosazování, mají to napsáno přímo ve svém dlouhodobém programu, přímo na internetu, že prosazují multikulturalismus, prosazují migraci a dokonce chválí islám. Ano, dokonce chválí islám. Ano, ano, že islám je přínosem. Ano. No, já myslím, že je to opravdu neuvěřitelná záležitost, do tohle to může ještě dneska tvrdit. On řekl, pro Evropu i svět je islám přínosem. Ano. My to vidíme na těch případech v Německu, jaký je to přínos, že? No, takže já skutečně musím říct, pojďme na to demokraticky a udělíme všechno pro, aby ČSSD už prostě už nebylo ve sněmovně a neuspělo, protože to je opravdu už to prostě opravdu to, co předvedl Andrej Babiš, když vládní straně z minulého volebního období, poté, co byl premiérem Sobotka, tak i voliči vystavili ve volbách vysvědčení, že skončila asi šestá, tak i Andrej Babiš znovu ve jménu svých zájmů, aby udržel dotace z Evropské unie pro svoji firmu, pro svůj Agrofert, tak si vytáhl do vlády stranu, kterou nikdo nechtěl a v podstatě ta strana jenom škodí. Takže když se podívejte, co předvádí ministr zahraničí Petříček. Jako, no takhle, v podstatě nepředvádí nic. Vlastně ne, česká zahraniční politika přestala existovat. Českou zahraniční politiku dělá pan Novotný z Řepory, starosta Hřib, primátor Prahy a Kolář, starosta Prahy 6. No protože je slabý ministr zahraničí. Tak, a hlavně, kdo ji dělá? Dělá ji Brusel a Berlín za nás. No, ano. Vy za náma už tady nikdo nejezdí, protože radši už jedou do Bruselu, do Berlína všichni, protože ví, že náš ministr zahraničí Petříček a Andrej Babišovi to vyhovuje evidentně. Jo, jako jo. Tak v podstatě neexistuje zahraniční politika česká. Přesně. Česká republika, sebevědomá Česká republika přestala vůbec existovat už zahraničí. A to mě opravdu jako vlastenci, mě to mě opravdu teda musím říct drásá přímo tohleto. Tak další dotaz svému ještě trošku prodloužíme. Vážený pane Kapale, máte skvělé pořady, držím palce. Volím SPD a dotaz na pana Okamoru. Polsko a Maďarsko údajně zablokovalo půjčku, kterou Babiš podepsal. Jsou to u nás vlastizráci, posluchače Severní Moravy a díky vám oběma. Tak, o tom jsem neslyšel. O tom jsem neslyšel ještě, ale v každém případě platí, že to, na čem se dohodli teďka na tom letním summitu, tak musí být jednomyslně schváleno. Jo? Takže to mohl zablokovat i Andrej Babiš. To je to ručení za ty evropské dluhopisy. Jo? A Andrej Babiš to nezablokoval. Jo, Andrej Babiš prostě mu poklepali na rameno evidentně a řekli, tak buď chceš ty miliardový dotace pro Agrofert, nebo tady na to kývneš. Maďaři s Polákama s tím měli problém a upřímně řečeno, teď jsem to nesledoval do detailů, jak to tam dopadlo, ale tam je vyžadovaná jednomyslnost. Ano, je to tak. Přesně tak a já jsem také se dočetl, ale nemám to ověřené. Já jsem to taky někde slyšel, ale taky to nemám ověřený. Orbán to jako odmítl pozdě, ex post. No právě, protože na tom summitu souhlasili. To souhlasili, přesně sice tak. Si tam vybojovali podmínky na rozdíl od premiéra Babiše, ale který jenom kývl. No, a vlastně díky tomu, co odsouhlasil premiér Babiš, tak už budeme v tom období 2021 až 2027 jenom pláci do EU. Ano, takže ano. O to víc vůbec nemá smysl být už v té Evropské unii. Ještě nám tady diktujou, takže ano. My budeme platit čistý pláci a ještě nám tady budou diktovat, kdo tady má s náma žít. No tak to opravdu přeci nemá smysl. Takže já to taky nemám prověřený, ale poznamenal jsem si to, že jsem to slyšel. A navíc Polsko o tom začalo uvažovat. A že o tom uvažuje i Polsko, protože zjistili, že to je taky nevýhodné, tak ale je to ex post a já nevím z legislativního hlediska, jestli to ex post, to znamená po původním schválení, jestli to jde. Já se na to právě musím podívat, já si myslím, že to ale nějaký ratifikaci ještě tam, myslím, jakoby provázelo, ale jelikož to tam odsouhlasili premiéři, kteří mají vládní většinu v jednotlivých zemích, tak samozřejmě... Možná tam nepojde bylo... ratifikaci, nevím, tak, uvidíme. Přesně, ale já se na to, já si to a řeknu taky Jirkovi Kobzovi, aby až tady bude v pátek, tak aby vás o tom poinformoval. Dobrý, ano, v pátek tady bude Jirka. Tak vemu telefonát a bude poslední telefonát, protože už přetahujeme.
Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, tady Eva Svobodová z Vysočiny. Dobrý večer, paní Svobodová. Já bych chtěla pozdravit a pana Okamuru. Snažila jsem se prostě kvůli té petici, no a všichni mě odmítli, prostě poslali mě do háje, jako kvůli tomu, že už těm migračním centrum, no a nevím, jako, co s tím mám dělat, jako, jsem z toho úplně, jako, že rozčarovaná, že lidi tady na Vysočině vůbec nechtějí nic slyšet. No, a jinak teda takhle musím říct, že naše rodina volí SPD. Takže... Tak to podepište aspoň vy a pošlete to tam sama za sebe, paní Svobodová. Děkuju moc za podporu, souhlasím s Vladimírem, protože samozřejmě někteří lidé to nechápou, někteří lidé nemají informace, takže to, že někdo odmítne podpis, tak to se prostě stává. Já mám zase na druhou stranu informace z našich petičních stánků po celé republice, zase, že je spoustu míst, kde to velice úspěšně lidé podepisují. Takže ono to není, že by na Vysočině byli jiní lidé. Prostě ve vašem okolí zrovna jsou lidé, kteří to prostě nechápou, ale jsem přesvědčen, že zase v blízkosti jsou lidé, kdyby se jim ta petice dostala do ruky a byla jim vysvětlena, že zase s radostí podepíšou. To je prostě ten politický, je to politická práce, musíme vysvětlovat informace, protože ty mainstreamová média cenzurují tyto informace. Prostě je to, já už jsem si na to zvykl, já taky nad tím kroutím hlavou, ale prostě je to vysvětlovat. Neházejme flintu do žita, nepropadejte prosím skepsy nebo smutku. Já vám moc děkuju za podporu, podpořme se, držme spolu. Ty podpisy se sbírají velice úspěšně, všeobecně, co já vím, že to má lidé, kteří to už slyšeli, dostali ty informace, tak už podepisují. Samozřejmě ty, kdo informace nemají, tak řeknou jejda třeba, jako, co je na tom pravdy, nebo mají hodně práce, co je nechtějí doslyšet, vidějí tam logo SPD, tak taky si řeknou, třeba mají pokřivené informace, třeba je čerpají jenom České televize. Takže to nejsou třeba špatní lidé, samozřejmě nejsou to lidé, kteří by to prostě nemají informace, potřebují se k tomu postupně dostat, potřebují na to přijít. Právě proto si vzpomeňte, jak třeba já jsem začal jako první tenkrát v roce 2012-13 upozorňovat tu migraci, islamizaci. Tenkrát ze mě udělali xenofoba, rasistu, populistu. Ze mě šikmokého Tomia Okamury udělali rasistu. Já se nestačil divit, přitom naopak ty sluníčkáři na mě mají pořád rasistické poznámky, já si to samozřejmě vůbec nic nedělám. A jdu prostě za programem, jdu prostě za tím, co prosazujeme díky vašim hlasům. A prostě postupně vidíte, jak se ta atmosféra změnila, že původně říkali Okamura straší, Okamura říká něco, co tady nehrozí a dneska drtivá většina lidí už ví, že vlastně ta migrace je vážný problém. Už i většina lidí vidí i v Evropské unii určitý problém, takže ale trvalo to 5-6 let, musel jsem prostě taky to zkousnout, lidi mi třeba i nadávali na ulicích, lidi se mi smáli a vysmívali, ale musím vám říct, že to teďka už dneska prakticky není na ulici, protože spousta lidí, i kteří to nepřiznají, když nás třeba přímo nevolí, tak už píše, všimněte si v diskuzích na internetu, na místu se říkou, no, ale ten Okamura v tomhle má pravdu z Evropské unii. Měl pravdu, říkal to jako první, takže a nehodil jsem flintu do žita, vidíte, že SPD posiluje, SPD se stává velkou stranou, nebo je už velkou stranou, a prostě, když budeme držet spolu, tak to zvládneme. Jenom právě ta soudržnost v nás dělá sílu. A připravme se taky na to, že čím SPD bude posilovat, čím budeme úspěšnější, když to bude pokračovat takhle, tak vždycky pravidelně bude někdo, kdo se nás bude chtít rozložit, kdo nás bude pomlouvat, kdo si bude třeba jenom hrát na vlastence a ve skutečnosti bude proti vlastenskou činnost bude dělat a bude se nás snažit rozvrátit, protože to vždycky provází každou úspěšnou stranu. Takže já bych to zakončil tím mým příslovím, oblíbeným arabským příslovím. Psi štěkají a karavana jde dál. A já říkám, že tou karavanou je SPD a ať si ty psi štěkají a my pojedeme dál za programem. My máme dobrou náladu, opravdu cítím tu podporu, děkuju vám moc a přeju vám krásný večer a dáme to a ničeho se nebojíme. Půjdeme dopředu, já mám hodně lánu, hodně sil s těmi 8.40, už nejsem žádný klučina, ale mám plno energie, jsem nadšený z těch víkendů, kdy prostě chodím po akcích a opravdu stovky lidí na každý akci prostě přichází
přichází, chtějí se fotit, já samozřejmě každému rád vyhovím, podáváme si ruce a cítím, že ta podpora je a že čím dál víc lidí otvírá oči. A třeba to často ani nepřiznají. A teďka ty krajské volby, to ještě nebudou ty volby, kde se to jakoby plně projeví. Jo, ale jsem přesvědčen, že řada občanů bohužel si myslí, že ty krajské volby nebo ty senáty nejsou až tak důležité, ale to jsme tady probírali celou první část pořadu, že v současné situaci, že ty krajské volby jsou impulzem úplně k jiným věcem, než vůbec ke krajům, jsou impulzem k celostátní politice a důležitým signálem, co má i co týče politiky, kterou se prosazuje na vládní úrovni i na opoziční úrovni, ale ty klíčové volby budou ty zcela klíčové budou příští rok v říjnu za rok do sněmovny. A já věřím tomu, že náš program uspěje a že prostě tu podporu získáme, doufám, ještě větší, než jsme měli v posledních sněmovních volbách a naplno zase budeme prosazovat ten program. A budeme chodit taky do Svobodného rádia, abychom vás mohli informovat, protože já to tady mám teda strašně rád. A musím znova poděkovat Vladimíru Kapalovi, Martinu Dukátovi a Soně Zikmundové, protože odvádíte heroickou práci v podstatě na bázi dobrovolníků a ve svém volném čase. A kdyby nebylo Svobodného rádia, tak v podstatě, no to je v podstatě jediný necenzurovaný rádio. A víte, že já jsem médií 20 let, takže mám srovnání snad, já jsem byl snad ve všech rádích v České republice, které aspoň trošku někde mají nějakou poslechovost za svých 20 let, co jsem prostě v médiích. A vy jste skutečně jediný necenzurovaný rádio, kde si každý může říct, co chce a je to prostě v pohodě, takže hodně zdraví, jako držím a držte se, no. A moc děkuji všem posluchačům, že se s náma vydrželi. A běžte k volbám. Děkuju. Takže vážení přátelé, to byl dnešní Tomio Okamura. Já se s vámi taky loučím. Loučím se i s diváky na YouTube kanále. Taky. Teď si pustíme na závěr písničku od Tomáše Ortela a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno. Já vám přeji dobrou noc. Dobrou noc.